Zdravím všechny, je tady další White Rabbit Show s Milošem Ohrabkou. Čau Miloši, vítám tě, zdravím do Krkonoš, jsi v Krkonoší, že jo? Jsi doma, dobrý den, hezký den. A hlásí se Lovec z Prahy, všechny vás zdravím a jdem se rovnou vrhnout na dnešní téma a to bude sociosexuální hierarchie. Což možná zní složitě, ale skrývá se zatím ta jednoduchá věc. Alfa, beta, případně gamma, delta, prostě rozdělení chlapů tady na tyhle ty alfáky, beťáky a případně nějaký další druhy chlapů. Rozebereme můj pohled na věc, jak to mám rozděleno v rámci blogu Lovců v deník. Miloš na to řekne svůj názor, svoji kritiku a potom se podíváme ještě na systém, který třeba citoval Rollo Tomasi, objevil se na Redditu, který rozděluje vlastně chlapy ještě do vícero skupin než jenom alfa a beta. Jsou tam další skupiny, teďka z hlavy přesně si nepamatuju kolik, myslím, že 5 nebo 6 druhů chlapů, projedem to všechno. Jdem na to, Miloši, já začnu teda Lovcovým deníkem, jo? Jdem na to, já dneska jsem velmi nepřipravená osoba, takže, dobře, takže jak budu takový ten šotek. Jak jsi říkal, já jsem dneska alfa, ty jsi hold ten, to, no, ten delta nebo to, nebo omega tam někde vzadu teda. No tak projednou to nebudu tady takové. Dobře, tak díky, že mi teda projednou necháš si vyzkoušet tu alfa pozici a příště to zase otočíme samozřejmě. Tak jo, jdem na to. Tohle to je velmi široký téma. Začneme tím, jak já to mám rozděleno na Lovcově deníku. Samozřejmě já se tam odrážím od nějakých dalších autorů. Tohle téma, který jsem nevymyslel, tady tuhle tu hierarchii, to vymysleli další autoři dávno, dávno přede mnou. Každopádně na Lovcově deníku rozlišuju dohromady 3 typy chlapů dnešní společnosti. Samozřejmě hned případným kritikům na začátek předesílám, ano, jsem si vědom, že to je zjednodušující systém, že to je simplicistní, jasně, že veškerý charakterový vlastnosti, osobnostní vlastnosti, veškerých chlapů na země kouli nelze pokrýt a shrnout pomocí 3 skupin chlapů, takže ano, je to zjednodušující. Nicméně, myslím, že to velmi funkční systém, který se dá uplatnit v mnoha ohledech, v mnoha životních oblastech, jako je celkově přístup ke světu, k životu, ale taky třeba přístup k ženám. Další kritikou, kterou ještě předešlu hned na začátek, je třeba to, že někteří lidi dneska tvrdí nic takového jako socioekonomická, sociosexuální hierarchie neexistuje. Je to chiméra, nic takového není. Jo? Všichni jsme stejní, všichni jsme rovní, všichni jsme taková tabula rasa. Někdo je někdy alfa, někdo je někdy beta a podobně a nemá cenu to rozdělovat. Tady těm kritikům vždycky říkám, OK, můžeme si to myslet, já samozřejmě taky jsem jako přítelem toho starodávného hesla francouzské revoluce rovnost, volnost, bratrství, takže ano, jako v určitých ohledech jsme si rovni třeba před zákonem, aspoň teda oficiálně, nezabíhejme do politiky, teda to určitě ne. Nicméně, pokud se podíváme prostě na populaci chlapů, tak pokud člověk uvažuje realisticky, tak si všimne určitých rozdílů. A ty rozdíly mezi chlapama právě postihují potom ty jednotlivé skupiny sociosexuální hierarchie. To znamená, Lovcův deník rozděluju 3 skupiny chlapů. Za prvé tradiční alfa. Tradiční alfové to jsou chlapy, kteří disponují těmi klasickými maskulinními vlastnostmi. Vždycky jmenuju třeba odvaha, sebevědomí, tvrdost samého k sobě, snaha uspět a vítězit v životě a v rámci toho třeba jít do rizika, riskovat, zkrátka podnikat věci. Dále velmi důležitá vlastnost a to je dominance. Tradiční alfové se vyznačují tím, že ve vztazích zaujímají zpravidla dominantní pozici. To znamená, že ve vztazích se snaží dominovat, velet, nepodřizují se. Velmi charakteristickou vlastností tradičních alfa chlapů je prostě to, že žijí život, dá se říci autenticky, to znamená hodně podle sebe. Jasně, že vždycky jsou tam nějaká omezení, všichni musíme platit daně a umřít, takže ano, tradiční alfa není pán Bůh, to ne, ale jako nicméně v životě třeba ve vztazích s ženami, nebo třeba s rodiči, nebo s přáteli, nebo třeba ve firmě, v práci, kde působí, tak zajímá spíše tu dominantní pozici.
Nevýhodou tradičních alfů, alespoň v mém systému, je to, že jsou velmi závislí na výsledku v interakcích s jinými lidmi, to znamená hodně řeší to, co si jiní lidé o nich myslí a jestli je poslouchají. To znamená, že tradiční alfa v dnešní době žije takový zmixovaný život. Chvíli je šťastný, třeba z 60-70% času, ale potom třeba ze 40% času zažívá drama, protože v dnešní době hold už tam chlapská autorita a ten patriarchát není tak silný, respektive patriarchát podle mýho názoru už se dávno rozpadl. To znamená, ženy a lidi obecně nemají takovou tendenci a takovou ochotu tyto dominantní chlapy poslouchat, takže jakmile tradiční alfa zažívá to, že ho někdo neposlouchá, někdo ho nerespektuje, tak okamžitě vybuchne, nastává drama. Podle mýho názoru být tradiční alfa byla skvělá strategie pro chlapa třeba ještě někdy v roce 1930, v roce 1950 a podobně. V dnešní době už to podle mě tak skvělá strategie není. Každopádně vždycky bych chtěl být raději tradičním alfou nežli betou. Beta, tím se tedy dostávám k té druhé skupině chlapů, beta chlapy a samozřejmě je to zobecnění, ale dá se říci, že vlastně nedisponují, postrádají ty tradiční chlapské vlastnosti a hodnoty, jako je odvaha, dominance, asertivita, sebevědomí, snaha vést a uspět a vítězit. A ve vztazích jsou více méně submisivní, to znamená, že se podřizují. Oni vlastně často nežijí autentický život, v tom smyslu, že si nechávají diktovat od jiných lidí, třeba od manželky, od přítelkyně, od rodičů, od šéfa, od maskulinního souseda, jak mají žít. Třeba někdy brblají trochu, jo, bublaj, nadávky a podobně, ale nakonec udělají to, co si ten druhý člověk přeje. Buď kvůli tomu, že se bojí, nebo že jsou líní, bojí se jít do konfliktu, nejsou dostatečně asertivní. Samozřejmě obrovsky důležitým faktem je to, že beta není unifikovaná jednolitá skupina, ale je to vlastně škála. Začíná někde nahoře u takzvaných úspěšných beťáků, což jsou chlapy, kteří jsou velmi úspěšní v nějaké životní oblasti, třeba jsou schopní podnikatelé nebo politici nebo umělci a podobně. Dosahují respektu, úspěchu v nějaké konkrétní oblasti a tam vlastně mají i takovou tu alfa pozici, například ve své firmě nebo v politické straně, kde působí, ale poté, když se potom přesunou domů, do vztahu, k rodině, k manželce, k přítelkyni, tak jsou beta, zaujímají submisivní pozici vůči ženám. No a ta škála pokračuje níže a níže a níže, až k totálním beťákům, loserům, to znamená chlapům, kteří třeba nemají vůbec šanci si pořídit nějakou partnerku, jsou velmi neatraktivní, neúspěšní a zkrátka nedokážou žít život podle sebe, podle svých přání, jenom brblaj, nadávaj a tvrdí, jak je život prostě na prd a že vlastně nemá cenu se vůbec snažit a je lepší být zavřený doma ve sklepě a hrát Call of Duty a maximálně si nechat od maminky přinést knedlíky se švestkama a to je jejich největší životní radost. To jsou beťáci, takže škála. No a za třetí já potom prosazuju a dlouhodobě formuju v rámci Lovcova deníku další typ, třetí typ, který nazývám nový alfa chlap, pomlčka lovec. Tento chlap disponuje všemi maskulinními pozitivními vlastnostmi jako tradiční alfa. Už to nebudu opakovat, je prostě odvážný, asertivní, že autentický život je prostě maskulinní, ale ještě navíc zaprvé se vzdělává v red pillu, vzdělává se ve vztahové dynamice, to znamená chápe, jak vztahy mezi ženskýma a chlapama fungují, není takzvaně blue pilled, to znamená dobře si vědom toho, jak zkrátka v dnešní době fungují vztahy a co může čekat třeba od žen, že už to prostě není jako před 50 lety, že už to prostě nefunguje tím způsobem, že žena jediným přáním je vdát se a od té doby potom bude s tím manželem až do aleluja šťastná celá, že má svýho chlapa, že takhle už to dávno nefunguje. A je taky nezávislý na výsledku třeba v biznisu nebo v kontaktu s jinými lidmi a ve vztazích. To znamená, nesnaží se lidi řídit, nesnaží se je mentorovat, kibicovat a podobně jako tradiční alfa, protože tahle ta strategie zkrátka už nemá cenu v dnešní době. Akorát si tak přivádíš nervový zhroucení. Nový alfa chlap prostě ve vztazích se ženama je nezávislý na výsledku, to znamená, že on neříká lidem, neříká třeba ženám ve vztazích, co mají dělat, akorát vyjadřuje své preference, to znamená, řekne, co jemu se líbí, co ne.
ženě řekne, dělej si, co chceš, je to na tobě, ale v závislosti potom na tom, jak se chováš, tak já si budu vybírat a budu si volit, zda s tebou budu trávit čas, anebo budu trávit čas třeba s jinou ženou, s jiným člověkem, který se chová prostě lépe než ty z mého pohledu. To znamená žádný kibicování, žádný drama a podobně. Pro mě osobně i v rámci jakoby, toho pojetí novýho alfa chlapa je třeba zásadní to, že v jeho životě téměř neexistuje vztahový drama. A pokud se někdy vyskytne, tak je to opravdu třeba minimum případů s ženou třeba jednou za rok, pokud se vyskytne nějaké drama, tvrdé drama ve smyslu opravdu prudké hádky, nadávek a podobně. To snad ani to ne, jo, ale třeba, že žena má špatnou náladu a je tichá domácnost, dobře, jednou za rok se to stát může, nežijeme v ideálním světě, ale já osobně od té doby, co žiju tady tímhletím životním stylem, tak jsem spokojený a šťastný jak blecha v životě a nedokážu si představit, že s nějakou ženou bych zažíval drama na pravidelné bázi. Úplně jako sci-fi mi v dnešní době zní třeba představa, že s nějakou ženou, s partnerkou, s přítelkyní bych se hádal opravdu na dejme tomu týdenní nebo měsíční bázi pravidelně, že ona by se nějakým způsobem urážela. Takovou ženu bych okamžitě odstranil ze svého života ve smyslu rozchodu. Takže takhle. Tohle jsou tři základní pojetí chlapů, jak znovu říkám, je to simplicistní. Zároveň žádná z těch skupin chlapů není jako nálepka, kterou ti někdo naplácne takhle na čelo a ty si ji už nezbavíš nebo vytetuje na čelo. Mezi tady těmhle skupinama chlapů se můžeš volně pohybovat. Můžeš být třeba tradiční alfa, ale když zlenivíš, ztratíš maskulinní vlastnosti a hodnoty, tak můžeš být beťákem. Případně, když zase na sobě makáš, studuješ vztahovou dynamiku, třeba formou čtení Lovcova deníku nebo mých kurzů, který nechávám pod videem, koukni když tak na to, tak se můžeš stát novým alfa chlapem lovcem a žít prostě spokojený, šťastný život, stabilní, dlouhodobý maskulinní spokojenosti, kdy se věnuješ svý životní misi, makáš na sobě, na svým biznesu a udržíš krásný dlouhodobý vztahy z pravidla s vícero ženama. I když samozřejmě pokud si Red Pill vzdělán, tak připouštím, že určitý typ chlapů může i v dnešní době, i když je to podle mě velmi těžké, udržovat i stabilní, spokojený vztah s jednou ženou. Ale já osobně teda osobně dávám přednost vztahům, otevřeným vztahům s vícero atraktivními ženami, protože to je prostě můj styl a to doporučuji i ostatním chlapům. Poslední poznámka, samozřejmě tady tenhle ten systém taky jako jeho inspirace, jeho vlivy pochází od různých autorů. Nevymyslel jsem všechno pouze sám. Třeba mým velkým inspirátorem je autor, který se jmenuje Caleb Jones. A z něho do značné míry vycházím. Nesouhlasím s ním úplně ve všech ohledech, takže ten můj systém se v některých aspektech liší, ale samozřejmě musím dát kredit třeba jemu, že mě hodně inspiroval. To je pojetí chlapů v Lovcově deníku. Miloši, co myslíš ty? Ty se usmíváš, tak kde se vidíš? Kde seš? Beťák, alfa nebo nový alfa chlap nebo někde úplně mimo? Já se jako hrozně omlouvám. Já se teďka tady byl v takové situaci, že jsi nějaký jako nepříjemný, jak, nebo jak to říct, že nevhodný se smát, jo? Jak třeba ve škole jsi to zažil, nebo někde. A snažíš se to pořbu, zadržet. Na pořbu, protože moje mysl je, někdy, já mám někdy jako v nějakých momentech jako v South Parku, že si něco vybavíš, jo? Nějaký nesmysl a teďka ti to v hlavě jede. Jo, a teď ty tady mluvíš a já si říkám, tyjo, netlem se teď, tyjo, jo, a já úplně mám v hlavě, ty jsi, jak jsi to představil, tak úplně jako horse fucks, jako nějaký ty noži, a máme tady, máme novou skupinu tady, jo, a my jsme představili, a já v hlavě, tyjo, úplně horse fucks, to vidím, tyjo. Ale já jsem vždycky horse fucks byl vždycky můj vzor a vždycky jsem chtěl být jako on. Bohužel ještě jsem teda nenašel odvahu na to si propíchnout ucho a pověsit si tam tu sexy náušnici, ale to určitě přijde, takže díky za inspiraci. Takže se omlouvám, že tady takhle ten podcast dneska takhle určitým způsobem ovlivňuju tady svým smíchem, jsem jako to štěňátko jenom na okrasu. Takže jaká byla otázka, co si o tom systému myslím? Mně to přišlo hodně jako hodně jako mentální, že popisuješ hodně jako ty vlastnosti z pohledu psychiky. Jo, že třeba někdo napadá, že někdo může namítat, že to příliš jako zjednodušuje některé ty věci, nebo že tam existují výjimky, nebo není to tak 100% vždycky, zjednodušeš to. Prostě musíš ty věci zjednodušovat, jinak to nemůžeš jako vysvětlit a jinak nemůžeš to jako předat, že jo? A vždycky ten, kdo si z toho něco chce odníst, tak ten to využije, jo? Neznamená, že to vždycky pochopíš, ale už jenom ten náš jazyk, jak něco popisujeme, tak je to zjednodušování, že jo?
když se snažíš popsat, jak roste rostlina, tak můžeš milion těch různých procesů, co se tam děje, fotosyntéza, takhle, jo. A prostě furt, myslím, že Alan Watts to říkal, že to je, jak když se snažíš nabrat, jako popisovat vlastně život slovy, jak když se snažíš nabrat moře lžičkou, jo. Že prostě, že to nejde, že ti něco unikne, jo. Takže proto se to musí jako zjednodušovat. Jo, a ty máš 30 minutový dlouhý video a někdo ti řekne, jako je dobrý, ale neřekl tam tohle. Jako super neřekl, no, protože se nemůžu opakovat v každém videu. Protože pak druhý člověk ti řekne, a ty tady 15 minut mluvíš a pak se teprve dostaneš k jádru věci třeba. No, takže si člověk nevybere. Takže říkám, přišlo mi to hodně jako rozdělení psychologický na to, jako kam se řadíš tím chováním, to jsem to pochopil. Tebe tam teda chybí třeba jakoby fyzický aspekty ve smyslu jako kondice, nebo to máš na mysli? Já neříkám, že mi tam něco chybí, já říkám, že ty máš nějaký důvod, prostě takhle zjednodušuješ, protože ty tím něco sleduješ a chceš tím něco vysvětlit. A třeba jako, on je strašně různý žijou kategorii, jak to můžou lidi tady to všechno rozdělit. Já třeba... Proto jsem to dával do knihy, že taky to není úplně jednoduchý rozdělit. Můžeš to rozdělat třeba, že jsou napojení na ty lži, že jsou pod vlivem té modrý pilulky, anebo že mají podvědomí o ženský přirozenosti. Red pill a blue pill, což je další jakoby škála mimo vlastně alfa, beta. Jo, takže když, jo, a vždycky to je tak, že my se snažíme zjednodušovat. Jo, takže ty prostě, když máš nějakého chlapa, tak můžeš ho rozdělit, že buď má povědomí o ženský přirozenosti, nebo nemá. Jo? A samozřejmě na té škále tam bude vždycky, nebo je to třeba 100%. Jo? Můžeš mít ty alfa chlapy, kteří prostě chápou ten game, chápou ty základy, ale pak prostě, že jo, umřou na ten úder, když si najdou tu jednu jedinou. Můžou tam mít nějaký, vždycky tam máš nějaký ten limitující přesvědčení, kterému třeba i chceš věřit, i přesto, že to. Takže vždycky máš nějakou tu škálu, že jo? Takže první, co já to takhle vždycky rozdělu, že můžeš být alfa, že jo, který je pod vlivem té modré pilulky, protože jsi nevědomý, nevíš, o co jde, a může být nebo jsi alfa, který ví, o co jde. Jo? Přesně tak, s tebou naprosto souhlasím. Já vlastně bych tady v tomhle rozdělení pak pokračoval a přesně ještě jakoby ty další dvě skupiny, red pill a blue pill, vlastně narouboval přirozeně potom na tu skupinu alfa a beta. To znamená, jak přesně říkáš, máme red pill, alfy, v tomhle případ třeba red pill tradiční alfy a blue pill tradiční alfy. Ano. Red pill tradiční alfa v podstatě, bych tak řekl, už je na nejlepší cestě, aspoň v té mý terminologii, stát se novým alfa chlapem, lovcem, protože vlastně chápe tu dynamiku, chápe, kam se vztahy vyvíjí. A pak velmi zajímavou skupinou jsou ti blue pill alfové, což jsou většinou chlapy, kteří jsou třeba naturals, kteří byli od malička atraktivní, prostě mají ten dobrý fyzický vzhled, dobrou kondici, typickým příkladem vždycky se uvádí, že kapitán fotbalového týmu, který dobře vypadá a vlastně už od těch 12letých období neměl problém balit holky a třeba měl i nějaký silný maskulinní vzor, jo, nějakého schopného otce. Nicméně blue pill, že vlastně furt věří těm idealistickým Disney představám ohledně toho, jak vztahy fungují, takže on je alfa, má ty vlastnosti jako dominance, odvaha, že je vlastně nějakým způsobem docela autentický život, ale je v poměrně slušným riziku, že právě pak, jak jsi zmínil, třeba propadne holky týdě, one-nighties vůči jedné výjimečné ženě, trademark, ženě jednorožci, a stane se z něj třeba ve vztahu beta ve výsledku. No, jako určitě, no. Takže jako vždycky záleží na tom, takže jako jak říkáš, můžeš být alfa a buď jsi jako alfa, no, když už jsi alfa, tak většina těch alfů má jako nějaký to povědomí o té ženské přirozenosti. Přirozeně, jako nějak. Trošku, ale... Jo, ty základní třeba, ne vždycky, samozřejmě, zase existují ty výjimky, zjednodušujem, ale jako nějaký ty základy má, jo, už prostě, ale jak říkám, tam ta výhoda, že jsi ten alfa, který má ještě ten socioekonomický status, že jo, tak opravdu, jako, může být fakt hodně pod vlivem těch různých mýtů, protože tvůj život i tak funguje, jo, ty máš tu ženu, která je prostě ten jednorožec, protože proč by nebyla, že jo, protože jako nic lepšího, než jsi ty, jako třeba nesežene, nikdy. Jo, jsou takový lidi, takže pak se může stát až za několik let, že jo,
A proto ty lidi nemají důvod věřit a řešit takovýhle témata, že jo, prostě jim to funguje a soustředí se na to dle, že jo. Takže to je první, co jako tak jako rozdělovat, že jo, ten blue pill, nebo ten jako povědomí o tom red pillu, že jo. I bety se potom takhle můžou v tomhletom ohledu rozdělit? Jo, no pak beta, že jo, pak máš bety, což je většina lidí, prostě seš beta chlap, který je pod vlivem té modré pilulky, jo. A nebo můžeš vědět o tady těch věcech, o kterých se bavíme, a můžeš být kompletní beta stále. Jo, prostě jakými všemi můžeme způsoby. To ono vždycky, ono záleží, to jsou vždycky ty jsou to abstraktní pojmy, které vždycky používáme, tak v rámci toho kontextu, o čem se bavíme, tak znamená trochu něco jiného. Jo, ty můžeš být jako beta i tím, jako tou hierarchii, že jo, tím, jak já to považuji, můžeš být beta chováním, že jo, nebo můžeš být i jako beta vzhledem, jo, když já to takhle zjednodušu, nebo můžeš být i beta jako celkově. Jo, třeba já pak rozlišuju i jako vzhledem, že můžeš být alfa vzhledem, můžeš mít alfa vzhled, ale být beta mindsetem úplně. A obráceně, můžeš být, co je obráceně? A jo, obráceně můžeš být alfa mindsetem, ale beta vzhledem, jo, což je vlastně docela těžší už, protože když máš ten alfa mindset, tak už jakoby pracuješ na tom těle, ale může se to stát, že jo. Můžeš mít alfa mindset ohledně těch žen, ale neohledně života, že jo, taky. Může se stát, je to těžký, že jsou vlastně, já třeba ten vzhled, jakoby obecně, jasně, že to je jakoby důležitý rys, ale nicméně mu nepřikládám až takovou důležitost jako tomu mindsetu. Ono totiž, jakoby můžou existovat kluci, kteří vlastně nejsou fyzicky příliš atraktivní, jo, typicky plácnu nějaký týpek, automechanik, který má třeba pivase, jo, břicho prostě, ale je takový ten tvrdák, takový ten alfa chlap, který třeba s ženami má ten velmi jakoby přístup, takový ten maskulinní, tvrdý, nekompromisní, že se nepodřizuje ženám, nestaví je na pědestal a tak. Ale jasně, že jakoby i ty fyzický rysy se nějakým způsobem potom odrážejí v tom rozdělení. Ano, potom my se pak podíváme ještě právě na to podrobnější rozdělení na ty jednotlivé skupiny od alfy až po sigmy a po deltu, kde právě třeba ten vzhled funguje nebo hraje důležitou roli, protože třeba alfa je tam vyobrazen opravdu jako i ten fyzicky vypadající dominantní chlap, právě ten kapitán nějakého sportovního týmu. No. Ale řekl bych, že mindset celkově jakoby převažuje potom nad vzhledem do určitý míry. No jako určitě, že ten mindset je všechno v životě, že i když máš špatný mindset, tak ten vzhled ztratíš pravděpodobně a zase můžeš zlepšit i tím mindsetem. No, vždycky je co zlepšovat. No já třeba rozdělu jako mindset chudoby, který je většinou spojený s tím beta chlapem, a mindset bohatství, jo, který, jo, já říkám, že ty si jako můžeš osvojit ten alfa mindset, jo, což je asi něco, vlastně to tvý rozdělení mě k tomu jakoby, mě přijde, že k tomuhle směřuje, jakože o tom mindsetu toho, jakým se způsobem díváš na ty ženy a ten svět, že to je, jo, že vlastně ty ten, ta třetí tvoje kategorie, že to je vlastně, že už mají ten alfa mindset bohatství vlastně. Přesně tak, já tomu říkám většinou na blogu lovcuvdeník.cz mentalita hojnosti. Že vlastně ženy nejsou nějakým speciálním nedostatkovým fenoménem v tvém životě, ale že je to vlastně naprosto běžná věc. I krásné ženy, i atraktivní ženy, to znamená, ty potom jako nový alfa chlap už nemáš tendenci stavět ženy na piedestal, nestane se ti třeba to, že se objeví v tom životě nějaká výjimečně krásná žena a ty okamžitě jdeš do kolen a okamžitě si vyvíjíš holky týdu a stavíš ji na piedestal a tvůj svět se hroutí, protože si prostě v zajetí té mentality chudoby nebo nedostatku, nazývejme to, jak chceme. Ano, vývoj vlastně v toho nového alfa chlapalovce spočívá mimo jiné v tom, že rozvíjíš se v mnoha oblastech, ale velmi se vyvíjíš právě v těch komunikačních a sociálních dovednostech, které ti umožňují si potom velmi jednoduše a elegantně přivádět do života atraktivní ženy a ty vlastně nikdy nejsi ve stavu, že se objeví nějaká atraktivní žena v tom životě a ty se jí z ní celý mimo a celý se klepeš strachy, že bys jí třeba ztratil.
jsi k ní slušný, diplomatický, uvolněný, máš ji rád třeba, chceš pro ní to nejlepší, ale vždycky v jakékoliv vteřině tvého života a vašeho vztahu jsi schopen připustit tu myšlenku, že ta žena odejde z tvého života a tudíž jsi naprosto uvolněný. To mimo jiné potom zakládá dominanci ve vztahu, protože ve vztahu je vždycky dominantnější ten, kdo ten vztah potřebuje méně vlastně. Což je velmi nehezké, jako je to neromantické, ten, kdo má rád Disney pohádky. Je to pravda, tak... jako neomlouvejte se, je to pravda. No, prostě je to prostě ženy. Faktem. No. A jako na druhou stranu jako nejsilnější pozice, že ho pro chlapa je mít schopnost odejít. A ono v dnešní době, i když to, jak říkáš, zní to hrozně, tak to je skoro jediná jako síla, kterou jako chlap dneska máš. Jo, protože fakt ty muži vyloženě do toho dá kort i kvůli tomu, jak mají ty pohlaví různou hodnotu v rámci jejich života, že jo, tak dost často ty chlapy teprve nabývají tu hodnotu, když jsme mladší, že jo, a žena je na tom vrcholu, že jo, většinou, když s ní randíš takhle, že jo, ve 30, ve 25 a takhle, pak záleží, pak už se to trošku liší, že jo. Takže ty ženy dost často mají tu obrovskou sílu a ty jediný, co můžeš mít, jako ten mindset toho bohatství, tu perspektivu hojnosti a tu schopnost odejít, no, takže to si řekl jako naprosto správně a jako chlap nemáš moc silnějších zbraní, jako co s tím, jenom to, že odejdeš, anebo že ta žena jako ví, že máš na výběr. Přesně, jo, což jde ruku v ruce. Jo, nebo aspoň, že si myslíš, že máš na výběr, což taky stačí. Tohle je podle mého názoru jedna z nejdůležitějších charakteristik toho nového alfa chlapa. Každému chlapovi, který třeba sleduje tenhle ten podcast, nebo který se zajímá o seberozvoj, tak doporučuji se pokoušet dostat do toho bodu, kdy jsi vlastně totálně nezávislý na ženách. Já na tom mám na tohleto téma čerstvé video na svém YouTube kanálu a taky na www.lovcudeník.cz na to mám článek, jmenuje se to Totální nezávislost na ženách. A je to právě o tom, že ty jako nový alfa chlap ženy respektuješ, máš rád, máš k ním hezký vztah, chováš se k ním zdvořile, uvolněně, přátelsky, ale jsi vždycky v jakýkoliv moment života schopen připustit to, že žena odejde, že se s tebou třeba rozejde, že zmizí z tvého života a ty budeš zkrátka naprosto v pohodě. Jo? Asi to třeba v den toho rozchodu to nebude nejšťastnější den tvého života, že by si skákal radostí, zvlášť pokud ten vztah třeba trval déle a opravdu jste si rozuměli. Nicméně, když za tobou žena přijde, řekne, hele, Lovče, hele Miloši, nelíbí se mi to, jo, jdu někam jinam, tak ty se mile usměješ, uvolněně popřejíš jí všechno nejlepší do života, řekneš nashledanou a dál se zcela v klidu věnuješ své práci, aniž by to nějakým způsobem právě třeba ovlivnilo tvou schopnost pracovat, jako spousta třeba beta chlapů nebo blue-pilled alfů taky. Po rozchodu prožívají dlouhá období deprese, že jo, jsou tam prostě týdny, měsíce, jsou úplně vyřazeni z provozu a tak dále. Tohle se novému alfa chlapovi absolutně nestává, protože prostě je zcela uvolněný, že tu ženu má rád, nicméně je zcela schopen připustit prostě tady tuhle tu možnost konce vztahu. Tohle je něco, co se podaří, nebo co se nepodaří hned samozřejmě. To se nestane lusknutím prstu, že se dostaneš do tady tohle mindsetu, do tohoto stavu, že jsi absolutně takhle nezávislý na jakémkoliv vztahu. Mně osobně to trvalo třeba 2,5 roku intenzivního vývoje, seberozvoje, makání na sobě a samozřejmě studia Red Pill materiálu a podobně, ale je to skvělý pocit. Já jsem přesvědčený, že v dnešní době, pokud chlap chce být skutečný alfa, tak musí tady tohleto umět. Umět milovat ženu, mít jí rád, chtít pro ní to nejlepší, respektovat ji, ale zároveň být schopen připustit konec toho během vteřiny takhle. A být zcela v pohodě a hned za hodinu se pustit do své práce, do své životní mise a úplně v klidu. A ne, že pro Boha ještě za měsíc vypisuje, jo, a někde se věší prostě a bodá se vidličkou do koulí, protože jeho život je zhroucený. Jenom ještě dodám... Poslední věc, pak tě pustím ke slovu, já dneska miluji víc než ty, ale tak... To nevadí. Poslední věc... Způsob, jak se k tomuto stavu dobrat, a je to opravdu úžasný stav pro chlapa, tak podle mýho názoru málo cest tam vede jinak, než přes redundanci.
To znamená, že máš v životě vícero otevřených možností, že tato redundance je základem pro tuto mentalitu hojnosti. To znamená redundance, že máš prostě možnosti, že máš vícero atraktivních žen v životě. Takže podle mě úplně nejlepší cestou, jak tam třeba jdu já, je prostě to, že máš v životě vícero žen v životě, že máš vícero otevřených vztahů. To je podle mě nejspolehlivější cesta, jak se tam dostat. Že zkrátka těch žen, každý normální chlap, nebo normální, já vím, že normalita je konstrukt, ale další, každý jakoby chlap potřebuje, že nějaký ženský element v životě, myslím, že je dobré mít více do otevřených vztahů. Pokud jsi monogamní, tak v tom případě, pokud máš ten monogamní vztah a jsi slušňák, když do toho poctivě, tak v tom případě musíš mít opravdu obrovskou víru ve svou schopnost si přivést do života okamžitě jinou atraktivní ženu. Je to podle mě mnohem těžší, je to podle mě proveditelné. Někteří autoři, třeba právě Caleb Jones, by se mnou nesouhlasili, ale jako já tomu věřím, že by to pořád šlo, ale je to podle mě ještě náročnější. Jo? Buď ta redundance musí být už faktická, že ty ženy v životě máš, že takzvaně někdo tomu říká, roztáčíš talíře, randíš nemonogamně, máš hodně atraktivních žen v životě, tak to dělám třeba já. Pokud jsi monogamní, jako například ty Miloši, tak musíš mít obrovskou víru prostě v té své schopnosti. Vztah končí, OK, nashledanou, au revoir, uvidíme se třeba v příštím životě nebo v jiném vesmíru a okamžitě takovýmhle způsobem si přivádím do života holku, která je možná ještě atraktivnější a lepší než ta moje ex. To jsou jediný způsoby, jak se dobrat tady tyhle totální nezávislosti na výsledku ohledně žen, která zakládá potom tu identitu nového alfa chlapa. Je to zajímavé, dává to naprostý smysl. Napadlo mě, jako dá se s tím určitě souhlasit, napadlo mě k tomu několik věcí, že hlavně ono teda v první, jako to si myslím, že, jako, že bys musel být ve stavu, že když se s někým rozejdeš, že jsi pak jako naprosto v pořádku, když se soustředíš na práci, tak já říkám, že rozhodně v této pozici jako nejsem. Jo? Rozhodně bych v té pozici nebyl, že bych byl jako v pohodě, šťastný a tak. Jo? A to neznamená, že já jsem někde daleko, tam říkám, jak to je. Ale že myslím si, že mnohem jako ten alfa jakoby mindset je, že uděláš to, co musí být uděláno, nehledě na to, jak se cítíš. Jo? Že uděláš, co je správný pro tebe, jakoby, nebo co je správný celkově, jo? Co zvážíš, že je správný. Jo? Že se dokážeš od těch jakoby emocí oddělit. Takže můžu říct, že spíš, co jako je důležitý, k čemu se ani tak většina asi, co tohle poslouchá, zatím nedostane, je udělat ten rozchod, i když tu osobu máš rád, ale z nějakého důvodu to nefunguje. Samozřejmě je obrovský rozdíl, jak jsi říkal, pokud tam jsou nějaké emoce, nebo ta ženská je fakt že ten vztah je prostě drama, jo? Nebo ženská ti zahne s někým jiným, tak to jsou takové jednoduché věci, že se to můžeš snadno odůvodnit, OK, mám důvod, rozcházíme se. A můžeš říct, ona to zkazila nebo takhle. Ale jsou situace, kdy ten vztah je prostě v pohodě, OK, jo, ale třeba máte jinou misi, nebo ti vadí nějaké chování nebo něco takového, něco, co jako ona dělá, a ty si nejsi jistý, jestli spolu jako bejt nebo ne, nebo něco ti říká, hele, tohle už asi, ty chceš jako jít tady tím směrem v životě a neměl bys si tady s ní tady tím směrem, jo, a to jsou pak ty momenty, kdy jako ten alfa, jako myslím, že to rozhodnutí je, že prostě tohle je správný, tak udělám tohle, co je správný, jo, nehledě na to, jak se cítím, jo, ruku na srdce většina chlapů prostě nedala rozchod, jo. Že ženský se většinou rozcházejí, hlavně v těch mladších letech, že jo? No, celkově, já myslím. Takže to už jenom to, že ty se rozejdeš s nějakou holkou, tak to je docela alfa v dnešní době. To jako, ano. Tohle je vlastně nejultimátnější důkaz tvý vysoký hodnoty. Pokud jako chlap se dokážeš rozejít s atraktivní ženou, tak tohle je vlastně ten nejsilnější důkaz toho, že máš vysokou hodnotu jako chlap na romanticko-sexuálním trhu. Jenže zase ten jakoby rozchod by měl být jakože fakt rozchod, ne? Že s tím jako něco manipuluješ, jo? Či když se snažíš něco manipulovat, tak jako není to ten, jako když, jo, není to ten alfa jakoby prvek, je to spíš takový beta nějaká manipulace, jako rozejdu se s tebou a pak vlastně se dáte zase měsíc dokupy a furt takhle dokola, to není alfa, jo, to fakt ne, ale myslím, že ten alfa, že prostě máte se rozejít, máte třeba jiný životní hodnoty, jo, ten vztah nějak funguje, je v pohodě, ale oba dva chcete od života něco jiného, nebo když chceš káčit tím směrem, ona s tebou nechce jít, tak co ty buď uděláš, buď jako
se přizpůsobíš ty, takže už ten start dřív či tak jde jako do kopru, že jo? Nebo, jo, takže tam si myslím, že ten alfa prvek je už jenom jako to rozhodnutí. Nehledně na to, jak se cítíš, i kdybys měl trpět, jo, 2 měsíce si trhat zuby nebo cokoliv trhat vlasy, tak je to alfa move, jo. Protože ty, jo, ty prostě uděláš, co je potřeba, jako ten mindset toho bohatství, že jo. Buď prostě víš, že se zlepšíš, že si najdeš lepší, jo, což je jednoduchý, když nějaká žena podvede, tak každá druhá je lepší, která tě ještě nepodvedla, že jo? No, jistě, no. Jo, když si dáš ten mindset, a nebo jak říkáš, vyloženě víš, že máš možnosti, že jo, protože točíš tam různý ty ženy, jo, takže jak říkáš, no. Tady tě doplním, určitě máš pravdu a jenom k tomu přidám prostě, nebo to shrnu slovy, alfa chlap vede a žena následuje ve vztahu. Jo, takhle funguje dynamika vztahu alfa chlapa. Jenže k tomu ti nějaká žena může, pane bože, jak to, že alfa vede? A tak jako jednoduše alfa je to, vede. Je to nekorektní, žena, samozřejmě. Jo, ale jednoduchá věc, že chlap vede, protože žena nechce chlapa, kterého ona musí víst. No tak jako, ano. Prostě pokud ten vztah má fungovat, tak ona chce někoho, kdo je nad jí, že jo, v rámci hypergamy, kdo je nad ní, že jo, takže my za to nemůžeme, jo. Tohle, my tady jakože v rámci týhletý show, White Rabbit Show, mimochodem hoďte palec nahoru, pokud se vám tahleta show líbí a přidejte něco do komentářů, své názory, rádi na to s Milošem kouknem a zareagujem. Zkrátka, tady říkáme tvrdý, nekorektně znějící pravdy, nad kterýma samozřejmě dnešní jako korektně uvažující sněhová vločka Disney, vyznavač Disney pohádek, možná mu začnou hořet vlasy, jo, nebo se zapálí kříž na jeho stěně, když to slyší. Ale ono, tady je potřeba si uvědomit jeden tvrdý, nelíbivý fakt, že vztah dvou lidí, vztah mezi mužem a ženou, je binárního charakteru. To znamená, že tam nelze použít princip nějakého demokratického hlasování. To znamená, vždycky v každém vztahu, a to je železný zákon těchto vztahů, když se na ně díváš realisticky, vždycky se v každém vztahu vyvine mocenská dynamika, kdy jeden z partnerů spíše vede a druhý následuje. Ta dynamika nemusí být nutně 100% jeden člověk a 0% druhý člověk. Ta dynamika může mít třeba, ten poměr může být 90-10, 60-40 a podobně. Nicméně vždycky je tam přítomná a vztah 50-50 jako takový i chiméra dnešní hyperkorektní doby, která neexistuje. To výmysl. Nic takového neexistuje. Teď jenom z matematického hlediska. Vždycky říkám, já jsem měl z matiky 4, ale představ si to, jaká šance, když tam máš vlastně tu škálu 0 až 100, to znamená, že od 99-1 až tak dále, tak jaká je šance, že se to opravdu vyrovná ty jazyčky vah 50-50, naprosto minimální. Pokud jeden z pár z milionů nebo z miliardy, tak má dobře. To je bizarní výjimka z pravidla. Vztah 50-50 neexistuje. Vždycky jeden z partnerů vede. Pokud žena přijde a řekne, ale lovče, já mám vztah 50-50, tak vždycky, bez výjimky, to znamená, že ta žena je dominantní a vždycky vede. No to tak jako formálně řekne, jo, líbivě, aby hold možná i byčího manžela nějak neutrpěla v dnešní době. Nicméně vždycky je to znamením, že žena je dominantní. Ovšem, prostě základním nebo jedním ze základních rysů alfa chlapa a zejména nového alfa chlapa je prostě to, že žije autentický život podle svých představ. On vede v tom vztahu, on určuje jeho směřování a žena zkrátka následuje. Neznamená to, že ten alfa chlap, zejména nový alfa chlap, že by byl nějaký uzurpátor, nějaký despota. Určitě ne. Pokud je tam třeba napřetřes nějaká věc, jakože jestli půjdeme na kapučino nebo na braňase do hospody, tak nový alfa chlap ve své uvolněnosti a nezávislosti na výsledku klidně řekne, OK, miláčko, tak dneska půjdeme na to tvoje kapučino s tou prdelkou na pěně prostě a tak. Nicméně v zásadních životních věcech a jasně, život se rozděluje na malé věci a velké věci, že máme mrňavé marginální věci, jako kam půjdeme, jestli do kavárny nebo na pivo a pak máme velké věci ohledně životní mise, zaměstnání, toho, kde budeme žít, jak bude fungovat naše rodina, třeba kdo se bude starat o děti a podobně. Jo? A kdo bude vydělávat peníze a podobně. Tak v těchto zásadních věcech nový alfa chlap vždycky vede. Jasně, nemusí to být 100, 0, ta žena taky může něco říci, ale prostě nový alfa chlap
a alfa chlap obecně se ujímá vedení a žena prostě následuje. A ženy mimochodem chtějí takové chlapy většinou. Ne ovšem všechny ženy dokážou v dnešní době takový vztah udržet, protože už v dnešní době hodně žen, řekl bych i většina, má sklony k dominanci a k řízení partnera. Odtud se pak rekrutuje taková ta skupina žen, které jsou vlastně dominantní, které chtějí velet ve vztahu a které pak neustále brečí, že si nemůžou najít pořádného chlapa do vztahu. Je to právě z toho důvodu, že alfa chlapy s takovými to ženami nikdy nemůžou navázat stabilní vztah. Loď nemůže mít dva kapitány, jakmile se ve vztahu setkají dvě dominantní osobnosti. Dominantní alfa chlap, schopný, tvrdý, sebevědomý, asertivní, dominantní alfa chlap a dominantní žena, která ráda řídí a kontroluje svého partnera, tak dříve či později, minimálně po odezření NRE fáze, že jo, té úvodní fáze vztahu, symbiotické fáze vztahu, tam nastávají nukleární konflikty a vztahy těchto dominantních žen s alfa chlapy končí prostě ve výbuších atomových válek a podobně. Všem dominantním ženám můj zkaz je takovej, nebo moje rada, jestli mě chtějí poslouchat. Už jsem měl jakoby hodně dotazů od sledujících a čtenářek Lovcova deníku. Vždycky se mě ptají, co mají dělat. Všem doporučuji, buďte takové, jaká jste. Já vás určitě nechci vychovávat a předělávat, ale uvědomte si, že pro vás, pokud chcete mít stabilní vztah, dlouhodobý vztah s chlapem, tak pro vás je řešení jedině beta. Pokud jsi dominantní holka, ráda řídíš ve vztahu, tak jediný, s kým můžeš navázat dlouhodobý vztah, je beta chlap. Problém je, že tento beta chlap tě dříve či později začne příšerně nudit ve vztahu, ty jim začneš opovrhovat a pravděpodobně ho podvedeš a po nějaké době se s ním rozejdeš. Proto dneska většina lidí žije v sériové monogamii, ale to už se dostává mimo, zase mimo téma. Takže jsi zase odjel mimo téma. Jinak mě k tomu napadlo, že třeba jak já jsem to v knize rozděloval, tady to, o čem se tady bavíme, to rozdělení těch alfa, beta, tak já jsem to tam se snažil vysvětlit z hlediska ženské hypergamy, z hlediska vlastně tomu, jak na to ta žena pohlíží. A nejjednodušší to můžeme vysvětlit, že ta žena tě vidí buď jako alfu, nebo jako betu. Jo? A je to podle stránky té hypergamy. Pokud má žena, má vlastně hypergamy, což je její sexuální strategie, tak je buď orientovaná na alfa stránku nebo na beta stránku. A ona tě může vidět jako toho alfu, což já to popisuju, že jsi buď alfa vzhledem a ideálně i alfa chováním, a můžeš být jenom vzhledem a můžeš být jenom chováním, a ideálně jsi ten chlap, se kterým bys ráda udělala děti, je to ta teorie hezkých synů, jo, že s tebou budou mít hezký vlastně syny, dobrý a geny. Pak máš dobrý geny a beta stránka, to je vlastně To je to bezpečí, jo, ty emoce, jo, to je ten vlastně, to jsi ten kamarád pak. To jsou vlastně ty tři hlavní rysy, je to podpora, provisioning ve smyslu zajišťování nějakých financí a podobně, a pak je to parental investment, rodičovský, jako vychovávání dětí, investice do potomku, no. To jsou vlastně ty beta rysy hypergamie, které jsou taky velmi důležité, samozřejmě. No, teď mi to vypadlo. To skočil, já jsem tam něco slyšel, jak jsem říkal, dneska je to náročný den pro mě na soustředění. Takže jsme mluvili o to. No hele, co jsi tam teda měl, na co jsme se chtěli dostat, ať se k tomu dostaneme, ještě k tomu celkovému tomu rozdělení. Něco jsi tam měl připravený. Jo, určitě, k tomu se dostaneme. Jenom abych to ještě shrnul, teda, takže jakoby v rámci Lovcova deníku tradiční alfa, beta, nový alfa chlaplovec. Tradiční alfa může být buď red-pilled nebo blue-pilled. Když je red-pilled, tak má velmi nakročeno k tomu stát se novým alfa chlapem lovcem. Blue-pilled alfa existuje podle mě v dnešní době, podle mě jako v jistý chvíli života je potom ve velkém riziku, že třeba spadne do toho beťáctví, protože se třeba u něj projeví holky týda, neboli závislost na holce. Pak máme ještě bety. Bety taky můžou být red pilled a blue pilled. Red pill, beta, to často bohužel bývají takový ti vlastně black pill kluci, že jo, nebo MGTOW, takový ti, co jsou furt té beta pozici, ale oni vlastně už chápou tu dynamiku. Buď, a to je lepší varianta, se snaží posunout k té alfa, tomu alfa spektru, anebo se trvávají potom na fórech a nadávají na ženy a furt konzumují obsah red pillu, ale jsou přesvědčeni, že prostě nemají šanci se posunout dál. Pak je blue pill beta,
To je podle mě nejhorší varianta dneska pro chlapa. Ty jsou podle mě fucked up jako v dnešní době. Teda, když mám použít tohleto slovo, budeš muset stříhat, Miloši, sorry, ale jinak se to vlastně říct nedá. Nezlob se na mě. Jako bejt dneska blue-pilled beta je podle mě katastrofa. Ty podle mě jdeš v životě od jednoho průšvihu k dalšímu průšvihu, zažíváš neustále zklamání, jak ve vztazích, případně dlouhá období sexuální frustrace, každý tě využívá od dominantního šéfa v korporátu až po třeba nějakou přítelkyni, která vlastně ani není tak atraktivní. No a pak je nový alfa chlaplovec. Pak ještě existují samozřejmě různý jako nuance a podobně. Docela zajímavý téma je takzvaný kontextuální alfa. To je třeba to, kdy vlastně chlap není nějakým způsobem vynikající, jako není příliš atraktivní, není nějaký alfa obecně ve společnosti, ale v daném jednom kontextu má ty alfa rysy. Typickým příkladem, který je vždycky uváděn, je třeba učitel na střední škole. Jo, jakoby týpek, který třeba normálně s ženami nemá příliš úspěch, není nějakým způsobem úspěšný, není dominantní, nějak jako nevyniká ani v kariéře a podobně, ale v tom jednom malém kontextu, v tom malém světě, v té malé realitě té školní třídy, kdy on třeba vykládá studentkám, kterým je 16, 17, 18 o historii a dokáže to podat zajímavě a působí jako intelektuál, tak v tu danou chvíli on může být takzvaným kontextuálním alfou, po němž vlastně třeba tajně nebo i otevřeně prahne většina atraktivních holek v tom daném kontextu. To je docela zajímavá věc tady tohleto. K tomu mě napadá, že ten alfa vlastně to je, i když máš takový ty, že máš třeba nějaký kamarády a můžeš mít nějakého jako nerda, takový, že v normálně, když se bavíte, byli byste třeba spolu na party, tak je to největší jako ušlapánek třeba, ale pak hrajou lidi Counter-Strike nebo něco, on je najednou kapitán toho týmu a úplně hoši, a teď se schová za tu postavu, takže to tak jako funguje a to si myslím, že tohle je zajímavé jako pozorovat to třeba sami na sobě, v jakých situacích rádi jdem do té pozice jako z té vedoucí třeba přirozeně můžeme být takový ten vůdčí, ale v určitých situacích si všimnu, že zalezu do té jakoby beta pozice v tom daném kontextu. Teď se nebudeme bavit třeba, že tam musí být zrovna ženy, jo? Ale může to být situace, že jsme řešili něco s kámošem na autě, já vůbec autům nerozumím, že jo? A teď se tam přišel ještě jeden týpek, který autům rozumět. A teďka jsem tam byl takhle malej, že jo? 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 Jako rád jsem se tam jako takhle schoval, jo? A nebo když kámoš mi pomáhá opravit moje auto nebo něco, tak ty jsi tady šéf. Jo, a prostě jdu, podej mi tohle, tak já jdu jo, a vlastně na tomhle se dá dobře pochopit, jako co to znamená i ten alfa, i ten beta, jako. Když my se bavíme o tom vlastně alfa, beta, tak je to v rámci života, jako obecně, že jo. V širokém kontextu, ano, přesně jo, tak, jakoby, že... Takže takhle jako jednoduše to můžeme vysvětlit, že v tomhle tom kontextu. A takhle se vlastně, kde je alfa, kde je beta, když vlastně máme třeba 10 kluků, že jo, tak dva tam jsou takový nejvíc dominantní, hezký a holkám se líbí, jo, tak prostě to jsou alfa a zbytek je teda beta nezajímavých třeba. Takhle jednoduše se to dá jako pochopit. Potom takovým tím ideálem, pokud opravdu chceš být tím skutečným alfou, dejme tomu třeba novým alfa chlapem lovcem, tak vlastně by ses měl snažit, a to je tím cílem vlastně celého seberozvoje, vlastně být alfou v co nejširším spektru jako životních záležitostí a oblastí. Že seš alfou v životě obecně, že seš alfou v kariéře, že seš alfou i ve vztazích. Tak lovče, třeba teďka se tě zeptám, teda čistě jako nějaký kdo to tam může poslouchat, tak si říká teda, takže jako alfa se jako rodíš, nebo to se můžu stát alfou, nebo jak ty se na to díváš, jako rodí se někdo jako alfa, nebo se jim můžeš stát, nebo jak to teda je? Myslím, že alfou se musíš stát, musíš se v něj vyvinout, ale faktem zůstává, že samozřejmě každý z nás má trošku jiné biologické, genetické predispozice pro to, aby se mu to mohlo podařit. To znamená, ano, život není fér, svět není fér a každý z nás má trošku jinou startovní pozici. To určitě ano. Nicméně ve výsledku to nakonec neznamená, že i ten nejposlednější nemůže
předběhnout toho, kdo měl třeba tu startovní pozici nejlepší. Jo? Když teda zmíním, samozřejmě některý kluk se třeba narodí, opravdu má ten dobrý genetický materiál v tom ohledu, že je vysoký, má dobrou fyzičku, od nízkého věku měl v životě dobrý maskulinní vzor, nějakého chlapa, který mu prostě otce, který se mu věnoval, učil ho věci, jo, od malička učil třeba karate, boxovat, jak být sebevědomý, podobně, prostě měl tam všechno to zázemí. Tenhle ten kluk má dobrou startovní pozici, proto stát se alfou. Nicméně i tak na sobě bude muset makat. Jo? Nemá to všechno zadarmo. I tenhle ten kluk může skončit ve výsledku jako blue pill beta. A stává se to. Stává se to. Jo? Kluci, kteří jsou z dobrých rodin, všechno měli vlastně zadarmo, nakonec se to vlastně ukáže jako nevýhoda. Jo? Že vlastně v mládí nemuseli makat, nakonec jako zlenivěli, zasekli se. Známe takový příklady. Jo? Naopak... Dokončí myšlenku. No a pak zase, že jsou kluci, kteří se rodí prostě s menšími předpoklady, jo? Menší vzrůst a vzrůst jako fyzično hraje roli, prostě jak se na tebe dívají holky, ano, je to prostě faktem. Samozřejmě výška není nepřekonatelnou překážkou, kdo se vymlouvá pouze na svou tělesnou výšku, tak se nevyzná v ženách, nevyzná se v balení a podobně. Nicméně je to nevýhodou, pak narodíš se do rodiny se single matkou, která tě rozmazluje, neustále ti vnuce vlastně ten femininní pohled na svět. Hlavně, Péťo, na sebe dávej pozor, nevyskakuj si, každýho poslouchej, poslouchej paní učitelku, jo, moc nevynikej, prostě opatrně. Tento kluk pravděpodobně bude mít horší startovní pozici, ale na druhou stranu možná na sebe zamaká, jo, třeba prostě tam nejenom se projeví nějaká chuť na sobě zamakat. Já třeba osobně jsem vyrůstal se single mámou. Ona jako nebyla zase taková, že by nás chovala s bráchou jako v peřince, ale měla tam trošku tady tenhle ten opatrovnický přístup jako každá máma. A stejně mám pocit, že prostě se mi, a nechci se nějakým způsobem vytahovat, samozřejmě jsou jako tady, že jo, ve světě mnohem větší alfy než jsem já, to určitě ano, jako nechci se tady tvářit jako nějaký ledoborec alfa prostě, určitě jsou tady mnohem úspěšnější, zajímavější, víc alfa chlapy než já, nicméně myslím, že se mi podařilo dostat se docela daleko a třeba dál než někteří kluci, kteří na té startovní části měli třeba lepší předpoklady v tom ohledu, že třeba měli skvělý maskulinní vzor v životě, ale třeba to nedokázali vytěžit. Takže já jsem přesvědčený, že alfou se chlap stává postupnou prací a stejně tak i alfa, když na sebe přestane makat, ustrne, tak může sklousnout do té beta pozice. Je to proměnlivá, fluidní vlastně charakteristika. Nikdy nemůžeš přestat makat, vlastně nikdy se vlastně ve výsledku nemůžeš říct, jsem prostě alfa a hotovo a mám konec prostě a už budu navždycky alfa. Leda, že už je ti 90, tak to možná už můžeš toho nechat. Ale alfu se stáváš, makej na sobě, kurva. To taky budeš muset vystřihnout. Co myslíš ty? Ty mi dneska dáváš. Vždycky úplně zapomenu, jak máš dneska ten monologii, tak dneska dáváš. Chtěl jsem říct, že jako určitě, no, že s něčím se rodíme, vždycky máme nějaké ty výhody, nějaké ty geny, samozřejmě obrovsky nás to prostředí ovlivňuje, i to, co sledujeme. Takže já si myslím, že jsou určitý predispozice už určitých lidí, že automaticky jsou v té alfa pozici, jo, že jsou víc dominantní, víc přitažliví. Jsou ty vlastně těch 20% třeba, který si ty holky vybírají. Může to být na ty střední a takhle. Ale tam záleží, jestli jsi alfa tím vzhledem, alfa v tom kontextu, nebo alfa chování k té holce. Jo, protože ty můžeš třeba, když si to vezmu u nás na střední, jo, tak bylo tam třeba z těch 25 kluků, tam bylo 5 kluků, který byli jako takový dominantnější, měli takový víc jako přirozený respekt a zbytek byli takový, jo, beta, dejme tomu, jo. Zase zjednodušuju. A ty jsi byl kde? Ale já jsem byl právě, že já byl Sigma. Jo, takhle, k tomu se ještě dostaneme. Ne, k tomu se právě, že dostaneme, takže... Co z vás, vás to zajímá, tak k tomu se ještě dostaneme, že jo, určitě k Sigmům. Sigma jsem nebyl, ale právě, že já jsem byl jeden vždycky z těch jako dominantnějších v tomhletom, ne, že bych byl extra dominantní, ale prostě nikoho jsem nepovažoval, že je lepší než já. Byl tam i týpek, který by mě pravděpodobně dal do držky a já jsem byl jediný, kdo vlastně si z něj udělal srandu a on, jelikož nevěděl, že jsem hloupý, že nechápu, že by mě dal do držky, tak vlastně
mě nechal, že si udělal srandu, prostě nebál jsem se, nevím proč, jo, nebo ta, že prostě byla to i sranda, že dělal jsem si, jo, takže v tomhle tom kontextu byl jsem ten, kdo jako vyrušuje, skáká, dělá si srandu. Co dělal bordel, tom, přiznej se to. No, jako jasně, že takhle z těch pár lidí, že jo, takže v tomhle tom kontextu, a že bych byl zas alfa vůči holkám, to jako ne, jako jasně, dokázal jsem být vtipný, dokázal jsem, jo, mám charisma, to vidíme, že jo. To samozřejmě, jo. Já dělám si srandu, ale tak všichni jako... jsou vlhký, jo, ale jakmile pak už nějaký to randíčka ty první, tak prostě úplně strach, stres a prostě působíš jak ten beta, že jo. Já jsem to podobně. Jo, takže bych řekl, že jsem takový jako normální kluk, spíš takový jako dominantnější třeba, jo, v rámci tý kontextu tý tří, když si takhle vezmu, jo. A přesto bych v nějakým tom kontextu mohl být považovaný za toho betu, tím chováním, o tím mindsetem vůči holkám. Jo? Vlastně tam jsou ty, tam je ten mindset, ta chyba, taková, jak ty říkáš, holky týda třeba, nebo takový ty, fakt ty mýty, co ti drží zpátky, ty věci, kterým nerozumíš, jo, ty lži, ty tě pak jako drží a ty jako naplno se nemůžeš jako projevit tou svojí přirozeností. Jo? Takže já si myslím, že teda rodíš se s nějakým tím alfa mindsetem, i přirozeně jako můžeš, může být spousta lidí jenom jakoby alfa, ale stačí, když zahodí ty lži. A samozřejmě myslím, že si můžeš vybudovat ten alfa mindset, jo? Že si to můžeš vybudovat. Samozřejmě nebudu říkat, že úplně každý si to může vybudovat. Někdo prostě pokud, to máš jak ve všem, že jo? Ne každý může být čímkoliv, musíš mít nějaký ty základní predispozice, ale můžeš se vždycky zlepšit a můžeš si vždycky osvojit nějaký ty věci z toho alfa mindsetu. Jo? Ale prostě tu výšku jen tak nezměníš, že jo? A pokud se nenarodíš úplně krásně, tak jako můžeš zlepšit svůj vzhled, ale nebudeš prostě úplně pěkný kluk třeba, jo. Takže tak, no. Ale i tak, jako když nejsi hezký, prostě ženský a chlapi nejsou stejní, i ošklivý chlap může být velmi alfa. To je jako určitě mindsetem, jo, ale jako nebudeš takový ten, rozumíš. Ale říkám, je to... Vlastně se snažíme to tady vysvětlit jednoduše a přijde mi, že to víc komplikujeme. Tato problematika není úplně jednoduchá, ale takhle. Rozhodně zase, když to mám shrnout ve zkratce, prostě alfou se můžeš stát, makej na sobě. Za dvě věci k tomu, co jsi říkal ty. Za prvý, myslím, že to je pravda, dnešní společnost, západní společnost je továrnou na beta chlapy. Veškerý vlastně systémy vzdělávací a socializační přispívají k tomu, že chlapy se stávají spíše betama. To, jak nás společnost ovlivňuje nebo výchova ovlivňuje, tak všechno spíše tíhne k tomu beta spektru. Většina kluků, mladých kluků, malých kluků vyrůstá dneska se single matkama. Matky vychovávají samozřejmě jako mamánky, že jo, většina z nich. Potom jdou do vzdělávacího systému, kde tam učí, z naprostý většiny paní učitelky. Opět jim zase předávají ten femininní pohled na svět a samozřejmě respekt vůči femininnímu pohledu, ale bohužel ta realita potom vypadá tak, že kluci jsou vychováváni jako defektní malé holčičky, jo. Pak přijdou do pracovního procesu a samozřejmě co z tebe chce mít korporát nebo všichni lidi okolo. Chtějí z tebe mít betu, že jo? Nechtějí mít prostě asertivního chlapa, který si dělá, co chce a vykřikuje své názory a podobně. Chtějí prostě poslušného tažného koně, který bude pěkně poslouchat a dělat se, co se mu řekne. To znamená, opravdu ta situace, je potřeba si to uvědomit, je prostě taková, že společnost dělá beta chlapa. Obrovským mocným nástrojem jsou potom média, která během socializace ti cpou do hlavy to, o čem Miloš mluvil, to znamená takové ty Disney blue-pilled nepravdy o tom, jak vztahy fungují, které tě potom vedou k tomu, že třeba stavíš ženy na piedestal, že jsi submisivní a podobně. Takže společnost je opravdu továrnou na beta chlapy. To podle mě pro společnost není dobré, nicméně zase pro chlapa jako jednotlivce je to vlastně dobrá zpráva. Jakmile se začneš stávat alfou, tak najednou zjišťuješ, že z toho čerpáš jenom samý výhody. A lidi tě respektujou, ženy po tobě prostě prahnou, jsou k tobě přitahovány, ani nevíš, nebo oni neví proč. Samozřejmě ale zase ti lidi i házejí klacky pod nohy, protože nikdo v tvém okolí nechce, dá se říci, minimálně metaforicky řečeno, nechce, abys byl alfa.
Tví rodiče nechtějí, pokud máš dominantního otce nebo matku, rozhodně nechtějí, abys byl alfa, aby jsi jim odmlouval. Tvoje přítelkyně nechce, abys byl alfa, že jo? Aby jsi dělal, co chceš, prostě, aby jsi byl dominantní ve vztahu, aby jsi dělal prostě ve vztahu, co chceš a vedl ten vztah. Většina žen je dneska spíše dominantních. V práci určitě tvůj šéf nechce, aby jsi byl alfa, 100% ne. Paní učitelka taky nechce, aby si tam vyrušoval, byl si alfa, aby si říkal svoje názory a řekl jí třeba tady tohle blbost, tohle se učit nebudu. Politici, že jo, nechtějí, aby si byl alfa. Takže opravdu celá společnost, a buď si toho vědom, jakmile se začneš stávat alfou, a já to zažívám kdekoliv, jak v životě reálně, tak potom třeba v komentářích pod mýma videama, jasně, spousta lidí prostě se jim to nelíbí, že jsem alfa, že jsem spíše dominantní, že si říkám svůj názor, že si žiju svůj život a tak dále. Ale stejně to stojí za to, se stát alfou. Co myslíš ty? Tak určitě. Hele, mně se líbí, jak mně se líbí takový to, že když jsem já vysvětloval tady tu problematiku, nebo bavil jsem se s kamarádem o tom, jako o tom, co je alfa, co je beta a tak, a tak on jako pochylce, a co sigma? A co sigma? Jo? Co ten sigma měl? Jo? Protože lidi nechtějí, dneska každý chce být ten jedinečný, že OK, já nechci být ten zlej alfa, který jako je takový a makový. Prostě to jsou ty chlapi, kteří zase jako dělají tohle a oni nemají emoce a oni nerespektují ty dámy, nebo oni si jenom svoje, jsou sobci, jo. A zase tady ty beta, ty jsou zase jako nějaký, já nevím, jo, prostě to taky nejsem já. Takže já jsem něco mezi, já jsem to nejlepší ze všeho, jo. A každý druhý by se rád jako takhle viděl, že on je ten sigma, jo. Takže jako myslím si, že kdo je jako ten alfa, tak tomu je v podstatě jako jedno, co my dva si o tom jako myslíme, jo. Že rozhodně asi nebude mít jako třeba čas nám to psát do komentáří, že on je alfa nebo ne. Ano, jo? Ano. A kort, pokud by tady třeba, když se, můžeme už přejít na toho sigmu, jo, kort, když už teda by byl někdo náhodou teda sigma, jo, k čemu se dostaneme, snad doufám, tak určitě by nebyl někdo, kdo by to někam psal, že on je ten sigma, nebo že by ho zajímalo, kdo si myslí, kdo ho někam kategorizuje. Jo? Že určitě by ho nezajímal nějaký rozdíl na alfa, beta, gamma, delta. Jo? Takže to je takový to, že to je takový ten zasen těch blue pill, myslím, že těch kluků, kteří jsou beta, tak je, že se chtějí jako někam zařadit, že nechtějí na tom být tak špatně, že si chtějí jako trošku utěšit. Jo? A já si myslím, že to nejlepší je, že si třeba, že si vlastně všimneš a jsi sobě upřímný. To si myslím, že mi jako potřebujeme a říct, aha, tady v té situaci to jsem se choval jako beta. A vlastně tady vlastně tohle je vlastně přesvědčení, který jim neslouží. Jo? A být si toho vědomý, jo? Že i alfa chlap prostě si někdy může zachovat jako úplně beta. A pokud si nedá pozor, tak to, co děláš většinou času, to tě formuje. Takže když většinou času se chováš jako beta, tak pak se staneš tím betou, že? To se stává v těch stazích, že tisíc úderů, že a zemřeš tou smrtí pomalu a najednou z toho alfa je ten beta, jo, takže o tom být sobě upřímný a právě alfa se neurazí, když mu někdo řekne pravdu, nebo když mu řekne někdo něco, s čím nesouhlasím, tak to je tvůj názor, no, jo, a nemá potřebu to psát do komentáře, někomu něco, jo, takže to je to, co by k tomu jako napadá a jako fakt si na to dává pozor, protože když má někdo ten monogamní vztah, tak jako opravdu je dobrý se pozorovat a třeba si někdy zhodnotit nějakou situaci z nadhledu. Aha, jo, teď jsem se zachoval jako beta a tohle dělám beta. A jo, takže na to si fakt dává pozor, protože jedeme na automatický programy. Jo, a takže je to takový, vlastně je to takový přirozený proces. Ono už v tom vztahu je třeba zajímavý, že se ti snižuje testosteron, když máš monogamní vztah. Jo, tak se ti, když jsi v blízkosti v té jedné domácnosti hlavně, tak se ti snižuje testosteron, což jako, jo, tak možná už kvůli tomu se jako trošku snižuje tata. A ještě je zajímavý, že nějak, když je žena těhotná, jo, což je taky taková zajímavost, co jsem říkal slyšet, že když je žena těhotná, tak to by se taky vyplavilo různý hormony, třeba ten testosteron se ti sníží, ještě prolaktin se ti zvýší, takže ty začneš přibírat, jo, protože tvoje tělo začne očekávat, že budou bezedný noci, jo, a takovýhle prostě šílenosti. Takže pokud tvoje přítelkyně otěhotní a ty začneš přibírat, tak možná je to jenom vlastně chyb
vlastně je to i vlivem toho, že tvoje tělo z ní něco cítí, jo? Takže je to velmi zajímavý a proto je dobrý jako přiznat si, že děláme ty chyby, že se chováme někdy jako beta a prostě s tím pracovat, jo? Takové zase další široký spektrum věcí, možná bychom na tohle téma mohli udělat ještě jeden podcast, každopádně to, co jsi zmínil, určitě je zajímavý, zaslech jsem, že třeba otec, když se příliš jakoby stará a příliš tráví čas s novorozeným dítětem, že se mu velmi snižuje testosteron a tak dále, jo, zajímavý věci. Nějak by to, jako... to je možná tím, že ono se říká, že ten zvýšený testosteron je spojený s tím, že jako odchází někam jinam, že jo. Jo, že chlapi, který mají vysoký testosteron, mají větší tendenci právě, že jako odejít od té ženy. To jsou ty alfa, že jo, co odejdou. A ten beta se postará. To je fakt jako docela zajímavý téma. Ještě jsem si vzpomněl, že možná, že když žena začne brečet, tak se taky snižuje testosteron. My vlastně naše přítelkyně, pokud máme někdo přítelkyni, tak vlastně se nedivte, že nemáte testosteron. někomu nic nemocuju, ale za mě nejlepší řešení prostě otevřené vztahy, no. Jako je to podle mě jako zůstat alfou v monogamním vztahu je podle mě velmi obtížné, je to opravdu hodno teda skutečného alfy. Můj osobní recept obecně, jak zůstat alfou a nespadnout do toho beťáctví, shrnutej v jedné větě nebo několika slovech. Když o něco jde v životě, tak nikdy do prdele neustupuj. To znamená, jedná se o nějakou marginální podružnou věc, jasně, udělej ústupek, o nic se neděje, alfa je mimo jiné uvolněný a nezávislý na výsledku. Ale jakmile o něco jde, jedná se o zásadní životní záležitost, která přímým způsobem ovlivňuje tvoje směřování v životě, tvou životní misi, tvou spokojenost v životě, tvůj stav, jo, co se týče třeba možnosti pracovat, věnovat se tomu, čemu chceš, věnovat se třeba své fyzičce nebo čemukoliv jinému, sebevzdělávání, nikdy pro Boha neustupuj. Vždycky si stůj za svým a nikdy nedělej to, že ustoupíš. Typický příklad za jeden, za všechny, zmíním tady, potkávám občas kluky třeba v boxírně, jo, nebo podobně v gymu, kteří říkají, ty vole, před 5 lety jsem měl fyzičku, tady nejlepší ze všech chlapů a teďka tady dostávám na zadek. A já se ptám, proč? A oni, no tak manželka chce, abych s ní byl večer doma, jo, no a staral se prostě, jo, o domácnost a tak. Tohle je bohužel neskutečný beta přístup, jo, pokud zkrátka nic ti nemůže zabránit v tom, aby si jako alfa na sobě kontinuálně makal a cvičil minimálně 3x týdně. Nikdy pro Boha tady v tomhle tom neustupuj. Tohle je neštěstí. Jo? Na tohle si vždycky musíš najít čas. Výmluvy neexistují, leda, že by byla třetí světová. Jo? Nebo jasně, pokud vynecháš jeden trénink, nějaká krize, v pořádku. Jo? Ale nikdy dlouhodobě třeba tohleto nedopust. To je právě jeden z těch řezů, jak Miloš zmiňoval, smrt tisíci řezy nebo smrt tisíci ranami. Jakmile začneš ustupovat v těchto zásadních věcech, okamžitě sklouzáváš do beta spektra a stává se z tebe beťák. Ty kluci potom, že se proberou po pár letech a přesně takhle čumějí, jak je to možný. Před 5 lety jsem tady byl největší frajer a teďka jsem tady tlousnoucí, jo, beťásek prostě, který dostává nakopáno od jiných kluků do zadku. Bohužel. No jak se říká, že nejkratší cesta je k ženu statit, je udělat všechno, co chce. Ano, a mimochodem ženy to nesnášejí, to je další věc. Tohle je další téma, jakmile přistoupíš na požadavek ženy, tam funguje velmi zajímavá dynamika, kterou spoustu chlapů nechápe. Mám to vysvětleno na www.locudeník.cz. Je to prostě o tom, že jakmile ty přistoupíš na její požadavek, tak její jako nálada, její radost vystřelí nahoru, ale její atraktivita vůči tobě okamžitě klesá dolů. Jo, to znamená třeba, dejme tomu typický příklad, přesně přítelkyně za tebou přijde a řekne, hele, jo, Stando, třeba nechoď dneska do gymu, nechoď na box, pojď, budeme se spolu dívat na ordinaci v Růžový zahradě. Ty na to kývneš, její jako spokojenost vystřelí nahoru, to znamená, ten chlap si řekne, jo, udělal jsem jí radost, bude mě mít o něco radši. Ale její atraktivita, včetně sexuální atraktivity, okamžitě klesá, nebo v dlouhodobém hledisku aspoň okamžitě klesá dolů a tebe čeká více dramat a méně erotických zážitků v životě. Tohle je dynamika, kterou spousta chlapů nechápe.
Když tak si to najdi na www.lovcudeník.cz, jmenuje se to Dynamika, frustrace versus atraktivita. A tohle je naprosto zásadní, ale je to zase na dlouho. Ale souvisí to podle mě s alfama, betama a beta chlapi dělají tady tuto chybu, že tuhle tu dynamiku naprosto zásadní ve vztazích mezi ženskými a chlapama nechápou. Je to krutý. Je to krutý. Říkal, no, je to všechno... Je to krutý, nebo že se snažíš dělat všechno, co ti jako společnost vlastně řekla. Hmm. Snažíš se udělat to nejlepší pro ní, což vlastně není to nejlepší pro ní. Je to fakt krutý. Je to, no, složitý. Je to velmi složitý a opravdu, jak jsme zmiňovali, že ta společnost je továrnou na beta chlapy, tak tohle je třeba tajemství nebo taková pravda. A do prdele, vaš si toho, že ti to tady říkáme. Tohle je něco, co je velmi neintuitivní za prvý a za druhý ti to nikdo vlastně během vzdělávacího a socializačního procesu neprozradí. Tohle se dozvíš pouze na Red Pill, fórech nebo v rámci třeba našeho podcastu White Rabbit Show, hoď tam sakra palec nahoru. Nazdílej třeba tady tohleto video nějakému kámošovi, chlapovi, který býval třeba alfa a najednou sklouzává do toho beta spektra a stává se z něj prostě tloustnoucí submisivní mrož, který ho jeho manželka vodí dokola po cirkuse. No. Vlastně k tomu mě napadá, možná jsme už se o tom bavili, ale to jsou takový ty situace, když vlastně nějaký kluk, no, každý máme nějakého takového kámoše, který si našel na holku, a pak jsme ho neviděli nějakou dobu. Nebo jednou za čas. Katastrofa. A je to fakt těžký, no? A ta holka není spokojená a je to fakt problém. Jo? A někdy se může stát, že jako kámoši ti to odpustí, tak za dva roky se vrátíš a zase s tebou sranda. Ale někdy i tady ten přístup jako ničí to přátelství. Jo? Ty jednak potřebuješ ty chlapy, aby prostě tu perspektivu, tu energii. A ono pomůže i té ženě, když s ní nejseš. Ono, když vlastně čím méně času spolu trávíte, zase je tam zase nějaká ta hranice, že příliš málo je špatně, ale i spousta času je špatně, protože jako celý den být vedle sebe neznamená, že to je kvalitně strávený čas, když sedíte a čumíte na televizi 6 hodin a nudíte se. To je lepší, když se nevidíte a vidíte se nebo 3 hodiny ten den a fakt si to naplno užíváte, děláte něco jakoby pro oba dva z vás jako užitečného. A to jsem chtěl říct, že ono pomáhá, i když jako, že spolu nejste, že jo? Jo? Že ona si říká, co asi dělá a tak, a máte se o čem bavit. Ano, jo? Takže my lidi jsme prostě jako nastaveni, to naše přirozenost, že čeho máme mít, toho si víc vážím, je to vzácnější, tak je takový. Jo? Proto, co je třeba výhoda mýho vztahu, kdy vlastně já vždycky pár dní přítelkyni vůbec nevidím, pak pár dní jsem zase u ní a takhle se to furt střídá, tak je to výhoda té perspektivy, že vlastně, že se nevidíme a teďka existuje tam taková ta performance, existuje tam ta vlastně úzkost konkurence, že já si říkám, co ona asi dělá, jestli nedělá něco špatného, což pro chlapa to není úplně zase taková výhoda, jo, a taky to trochu asi funguje, ale pro ženy to funguje, jakoby tohle víc, že když oni nevědí, co ten chlap dělá, je to pro ně záhadnější, zajímavější, tak vlastně ta žádlivost je pro ně jako žádaná, pro ten vztah. Jo, nesmí to být zase v tom extrému, takže vždycky je to o nějakým tom balanci, takže zase nevytrhnout z kontextu. Jo, takže tohle je taky jako prospěšný. Proto jsem chtěl říct, že třeba beta chlap udělá to, že najde si holku nějakým zázrakem, nebo prostě může být i alfa s ledem, ale třeba mladší kluk, alfa s ledem, pěkný kluk, tichý kluk, v té partě poznal nějakou tu holku, který se líbil, protože je záhadný, tichý, že jo. A pak je najednou s ní furt, že? Takže kámoši nevidí. Takže tohle beta chlap udělá, že se vykašle na kámoše a ta holka pro ně znamená všechno. Celý vlastně ten život je jenom kolem té holky. A pak ten rozchod. Recept to je na pruser. To je recept na pruser ze všech těch různých úhlů pohledu. I pro ten vztah to nefunguje dobře. Jo? Dáš jí celý svět a furt je to málo. Jo? Takže jako to se nemůžeš ničemu divit. Jo? A ještě větší problém, co si myslím, že co dělají právě, že beta kluci a vlastně může to udělat alfa, ale paradoxně u těch alfů, pokud ten alfa je tvůj dobrý kámoš, tak pravděpodobně to neudělá. Jo, ale beta kámoš ti to může udělat. A to je, že občas se stane, že se rozpadne přátelství kvůli holce. Jo? Stává se to docela často. I mezi holkama se to stává, že kvůli chlapoj se holky rozhádají. A jsou to samozřejmě takové ty situace, že třeba někdo se začne s tvojí bejvalou
A to je pak velmi, velmi, pokud jste se rozešli špatně vy dva, a on je s tvojí bývalou, tak jako to přátelství pak jde úplně do kopru. Jednak on tě tím nerespektuje, jo? Jednak je to velmi beta, protože ze všech ženských na světě si vezme tvojí bývalou. Jo? Jo, samozřejmě, mohl by tam být ten alfa prvek, že nějakým zázrakem teda ta holka je pro něj výhodná, tak by se tě zeptal třeba, je to OK a takhle. Jo? Ale spousta přátelství takhle končí, že někdo se začne s nějakou s jeho bývalkou, jo? A může to být jenom kvůli dvou nocí nebo prostě měsíc po randě, jo, a zahodí celoživotní přátelství, jo, protože jak víme, že vztahy dneska netrvají dlouho, jo, takže jako já doporučuji nezahodit nikdy přátelství s kámošem, že jo, kvůli holce, jo, a jsou samozřejmě i jiný případy, jo, že prostě, nevím, prostě, že dokonce ty máš ženu a tvůj beta kámoš nějakým způsobem by se s ní vyspal. Jo, tak zase, jako co to je? A pokud je to tvůj alfa kámoš, to je třeba lepší než ty, ale pokud je to opravdu alfa a je to dobrý kámoš, tak mu za to nestojí, on se najde jako někde jinde, že? Takže on to neudělá. Jo, asi máš taky špatnou přítelkyni v tom případě, jo? Ale doufám, že chápete, co se snažím říct, že ona je výhoda to, že ty jsi řekl, že máš ten alfa mindset, takže i tvůj kámoši mají ten alfa mindset, protože pak se navzájem budete podporovat. Jo, že si nebudete líst do zelí, že jo? Že naopak si budete určitým způsobem se v tomhle tom podporovat. Takže to si myslím, že je důležitý ohledně tohle tématu říct, že vlastně to je dobrý, že to, že vy se stáváte lepším a pomáháte vašim kámošům a že jim říkáte tady ty informace. Jo, protože navzájem pak si pomáháte a není to o tom, že prostě říkám, nikdy neobětuj kámoši kvůli ženský, nestojí to za to. Bros before hoes. Jo, základní pravidlo a proto je dobrý to fakt jako zmínit, jo? Protože opravdu se to stává velmi často v dnešní době. Určitě souhlasím, osobně, jak říkám, já nežiju monogamním způsobem života, ale ženy, které jsou pro mě naprosto tabu, jsou právě třeba přítelkyně nebo manželky mých kamarádů. Do toho bych nikdy nešel a právě ve chvíli, kdy jsi ten alfa chlap, který má v životě hojnost atraktivních žen, tak ti to vlastně ani nenapadne, protože máš takovou hojnost žen v životě, že ty holky pro tebe jsou okamžitě mimo zcela spektrum tvýho vnímání ve smyslu potenciální nějaký sexuální milenky nebo přítelkyně a prostě do toho absolutně nejdeš. No. Jak jsi zmiňoval potom, tam ještě to sestěhování se dohromady, ano, to je další typický rys beta chlapů, co nejdříve se třeba po začátku vztahu sestěhovat dohromady, ty chlapy opět si myslí, jo, teďka jsem Marušce udělal radost, ona mě bude milovat navždy. Blbost. Nevyznáš se ve vztahové dynamice. To, co se stane, pokud se s ženou sestěhuješ do společné domácnosti a bydlíte spolu, její konkurenční úzkost klesne, výsledkem je vždycky rostoucí drama a naopak nižší míra sexu, protože ta žena tě začne považovat za člena rodiny, takovýho spíš jakoby bratra, jo, něco takového v dlouhodobém hledisku aspoň a je tam méně sexu. To znamená, jasně, jako někdy můžeš bydlet se ženou, ale podle mě se ženou by si měla začít bydlet opravdu až po letech fungujícího skvělého vztahu, kde ti nedělá drama a opravdu to už musí být vážný. Miloši, jestli dovolíš, já teda přejdu k tomu tématu, který jsme ještě slíbili a to je to podrobnější rozdělení teda na... To jsem ti říkal asi před půl hodinu. No, já vím, no. jdem na to. A tak jako... Nejhorší podcast asi. Projedem to. Ne, třeba bude dobrý, třeba bude dobrý. Dejte nám vidět do komentáře, jestli je to špatný, nebo jestli je to dobrý. Určitě, jo, komentujte to, rádi se koukneme na vaši zpětnou vazbu. A každý systém a každý i třeba podcast potřebuje svý kritiky, takže já rád jako odpovídám na kritiku, ale ta kritika vždycky musí být racionální a věcná a konstruktivní, nikoliv nějaký emocionální výkřiky nebo nějaký ad hominem ataky a tak dále, na to zásadně nereaguju. Každopádně k tomuhle tématu, já jsem teďka teda nazdílil obrazovku, Miloši, ty si to otevři možná u sebe, ať na to vidíš taky. A máme tady vlastně takový článek původně z Redditu, popravdě řečeno nejsem si úplně jistý, kdo je jeho autorem, každopádně ho citoval třeba Rollo Tomasi, takže jeho jakoby kvalita, bych řekl, je ověřená, budeme to tady nějakým způsobem prezentovat. Autor toho článku tady na stránce Red Pill Archive, který jsem si teda našel, tak to tam postnul někdo, kdo si říká Everton 137. Popravdě řečeno nevím, jestli je to opravdu autor nebo není. Nevadí. Každopádně jenom chci teda tady tohleto zmínit, abych prostě dal kredit někomu, jo, nejsem autorem tohoto článku, ani Miloš není. Každopádně máme teda tady rozdělení jakoby
na více skupin tu chlapskou populaci, že prostě ten autor tady uvádí na začátku, že alfa a beta, že mu přijdou příliš zjednodušující a simplicistní, jo, rozdělení na úspěšné alfy a neúspěšné bety, a proto tady uvádí několikero více skupin. Pojďme si to teda projet. Jako první zmiňuje teda alfu. Začíná alfou a popisuje to, já to přeložím ve zkratce velmi, že alfa je prostě vysoký, dobře vypadající chlap, který je centrem jak chlapské, tak ženské pozornosti. Je to prostě hvězda fotbalového týmu, který randí s tou nejkrásnější roztleskávačkou. Je to ten úspěšný businessman, který má prostě tu nejkrásnější modelku jako manželku. V nějakým sociálním okruhu, v nějaký sociální události je to chlap, který prostě přitahuje všechnu pozornost. Je to prostě ten nejhlasitější chlap třeba na party, je charismatický, sebevědomý. Každý chlap chce být v jeho blízkosti. V podstatě se dá říct, že chlapy chtějí být jím nebo jeho přáteli a ženy chtějí s ním aspoň teda podvědomě mít erotické zážitky. Tohle je teda typický alfa. A zároveň autor tady potom uvádí, protože je to vlastně sociosexuální hierarchie, tak tady uvádí počet sexuálních partnerek za život a uvádí tady u alfy 4x průměr plus. To znamená, že prostě vysoce nadprůměrný počet sexuálních partnerek. Co na to říkáš, Miloši? Hele, já si myslím, že to vlastně celkem jednoduše popsal tak nějak. Že jako dá se s tím souhlasit, když si to vezmeme, že, jak jsme říkali, no, ten nejvyšší geneticky nejlíp narozený člověk, který má to charisma, ten status a ty vlastnosti toho alfa samce, no, takže jako určitým způsobem dá se říct, že jako asi nevím, co bych tomu vytknul v tomhletom kontextu, že myslím, že je OK. Takhle, jako já si osobně myslím, že to podle mě je to zase nějakým způsobem zjednodušující, že to klade velký důraz právě na to, na ten fyzický vzhled, jo? Že to musí být ten vysoký, sportovně vypadající, namakaný, dobře vypadající chlap. Já mám takový podezření trošku, že prostě autor tady tohle rozdělení je třeba hůře vypadající nerd, který tady tímhletím způsobem se právě snaží nějakým způsobem obhájit, proč není alfa. Jo? Já osobně jsem přesvědčený, že alfou nemusí být nutně jenom kapitán fotbalového týmu, který je vysoký, má široký ramena a dobře vypadá. Jasně, ten vzhled je plus, ale alfou může být prostě i třeba menší kluk, který prostě má to sebevědomí, má ten mindset, má ty skvělý sociální a komunikační dovednosti, dobře se oblíká a prostě není ten třeba nejvyšší a nejhlučnější a nejlíp vypadající kluk na party, ale stále to může být alfa. Já prostě třeba jsem takový Iron Man, že jo? Na váškách. Ale ten jako je ten tak docela hezký. Jakože, rozumíme si, de facto jako jo, když to takhle doplníš, že jo, Iron Man tak není vysoký, když se vezmeme v těch marvelovských filmech, tak není vysoký, ale prostě přijde do místnosti a on je král té místnosti, no. Takže tam nejjednoušej jsi to řekl, že ostatní chlapi ho respektují, chtějí být jako on, nebo chtějí mít uznání jako on, a ženy chtějí být s ním, nebo chtějí mít takovýho chlapa, takže to je asi nejjednodušší a vlastně je to víc vystihující, no. Takže takhle jo, asi, no. Já osobně opravdu s tím rozdělením nemůžu souhlasit i v tom ohledu, že jednak to příliš protežuje podle mě ty fyzické vlastnosti a zároveň zase ten autor tam třeba vůbec nezmiňuje právě ty zásadní jako životní okolnosti nebo ten životní přístup, jo, toho chlapa, že prostě žije autentický život, že je dominantní, že je asertivní. On tady jakoby zmiňuje, že je to prostě týpek, který je nejhlučnější na party a může, má tu nejkrásnější cheerleaderku, roztleskávačku, ale jak víme, že to prostě ve výsledku není třeba blue-pilled alfa, který vlastně ve skutečnosti, jo, sice je ten sporták, ale ve skutečnosti mu to moc nemyslí, tady k roztleskávačce. Tak to on takhle nerozlišuje tady v tom, že on jako tady on rozlišuje, neřeší asi blue-pill a red-pill, ale on jako řeší, že asi když se někoho podíváš, jo, v té místnosti, že tak tohle je alfa, protože takhle ho na první pohled poznáš. Jako myslím si, že to jako neuškodí vlastně to takhle zjednodušit, že lidi si pak tohle pod tím můžou představit. A jak říkáš, je to hodně o tom mindsetu a prostě můžeš být alfa, ale nemusíš být takhle krasavec, jo, takže...
Dobře, to je moje kritika tady tohle, ale OK. Podle mě teda, co mi na tom chybí, je prostě nějaký širší životní pohled, že ten chlap je, že autentický život podle svých představ, podle svých preferencí, že vždycky, když o něco zásadního dne jde třeba o jeho životní misi, že se snaží prosadit svůj pohled, že pravdivý, autentický sám k sobě a že je spokojený život. To mi tam chybí. Příliš tam vidím, jo, jakoby zdůrazňování těch fyzických rysů, nejvyšší, nejnamakanější fotbalový hráč, který jde po té nejhezčí holce. Ale dobře, pojďme dál, pojďme se podívat na bety. V tomto smyslu tohleto rozdělení je k betám vlastně mnohem teda jako přívětivější, být beťák v tomto rozdělení z The Red Archive, nebo myslím, že se to objevilo i na Redditu, tenhle ten článek, tak beťák je vlastně docela dobrý. Bety tady autor popisuje jako dobře vypadající kluci, kteří nejsou teda až tak atraktivní a sociálně dominantní jako alfy, ale nicméně jsou sebevědomí, atraktivní vůči ženám a daří se jim s ženami. Jo, takže tady beta zní docela dobře. Jako na té party, on tam teda zmiňuje tady tuhletu sociální událost, party nějakou, tak se objeví jako tam s chlastem a flirtují s těmi jakoby ženami, které jsou druhé v pořadí. To znamená, nejsou to ty nejkrásnější modelky, co tam jsou, ale prostě flirtují s těmi jakoby třeba, dejme tomu, osmičkami, devítkami, abych tak řekl. Tier 1 tam je, ne? Počtem to dobře. Nebo je to tam? Tier 1. Jo, to je dobře, takže ještě... To je ten nejnižší. Tier 1 je ten nejnižší, když se vezmeš ten tier. Tier 1 women. OK, tam to jsme docela dobře opravil. Oni flirtují, tady je napsáno doslova, že flirtují s těmi tier 1 women, ale že potom jakoby se párují s těmi tier 2 women. Jo, s těmi... že teda jakoby flirtují možná s těmi desítkami, ale nakonec se dají dohromady s těmi méně atraktivními. Beťáci mají rádi ženy, dívají se na ně jako optimisticky a nemají o nich nějaké iluze. Bety jsou teda jako šťastní, spokojení a že vlastně následují ty alfa chlapy. Jsou to takový jejich jako parťáci, by se dalo říci. Že když se ožení, tak často je to s ženou, která byla minulou přítelkyní alfa chlapa. Takže tady jakoby podle tohoto rozdělení být beťák je vlastně docela jako cool, by se dalo říct. Nejseš úplně ten top chlap, jo? To 1% chlapů nebo tak, ale jsi docela teda úspěšný chlap podle tohoto rozdělení. Dokonce máš teda i zase 2x až 3x vyšší průměr počet sexuálních partnerek, jo, než nějaký ten průměrný chlap. Zajímavý, no. Já jsem v tomhle tom tématu měl docela jasno, než ten podcast začal a teďka mám v tom úplně jako kuláš. Ne, jako, že tady třeba ohledně toho, jako ten začátek je docela jako fajn, že vlastně ty beta se jako tak nemusí být vložně fakt jako širit, můžeš vypadat jako normální chlap, jo, většina betů, no velká část, betů, že jo, třeba 2/3 nebo polovina z nich, tak jsou normálně hezký vypadající chlapy, ale nejsou tolik dominantní, že jo, že můžeš mít dva kluky, oba dva jsou hezký, a jeden je alfa chování, druhý je beta, takže to by jako šlo, ale je to celý nějak úplně kompletně zvláštní. Pojďme dál, jako na to rozdělení je to zkrátka podrobnější rozdělení té hierarchie. Pak tady máme teda delty. Jo? Delta je další skupina, třetí skupina chlapů a autor tady tvrdí, že teda delta, toto je takzvaný normální kluk, normální guy. Jo? Je to vlastně většina dnešních chlapů. Nemohou vyvolat atraktivitu u těch nejhezčích žen, takže se obvykle párují, tvoří páry prostě s těmi méně atraktivními ženami. Ale zase nejsou na tom tak, že by opravdu šli do vztahu nebo do sexu opravdu s těmi neatraktivními ženami, podle mě třeba, jo, dejme tomu 2, 3, 4 na stupnici atraktivity 1 až 10. Co tady o nich dál píše? Ten odstavec je docela dlouhej. On tady tvrdí autor, že delty se obvykle
třeba na nějaký sociální události dávají dohromady, jsou to takový ty chlapský skupinky, jo, takový těch kluků, co drží jakoby při sobě a nemají vlastně odvahu, co se týče třeba balení holek, jako se pouštět do nějakých větších akcí, že většinou teda nedokážou komunikovat a svádět ženy. Jsou to prostě průměrní kluci, by se tak dalo říct. Mají taky tendenci stavět ženy na piedestal a dívají se na ně pravděpodobně takovou tou blue-pilled optikou, to znamená, si je idealizují. Typicky autor tvrdí, že Delta je buď White Knight, jo, bílej rytíř, nebo prostě někdo, kdo má vlastně vanitis, má holkytýdu vůči svý partnerce nebo manželce a referuje o ní jako o své lepší polovičce. Delty mají rády ženy, ale vlastně se v nich nevyznají. Považují je za tajemné, matoucí a někdy se jich ve skrytu bojí. Prostě průměrní kluci, co se nevyznají v ženách. Lifetime, jako počet sexuálních partnerek za život, 1 až 1,5x víc než průměr. To znamená, prostě průměrní kluci by se dalo říct. No. To jsou delty. Zajímavý je rozdělení. Znáš nějakýho deltu? Po dnešku jsem já delta asi. Protože mám takový guláš, že nevím. Jako já jsem sigma, že jo? Jako, dobře. Po tom, co tady někdo píše. Na základě tohle rozdělení, jo, tady z tohle fóra, a ještě jednou třeba já teda opakuju, já se s tím úplně nestotožňuju, ale prostě předkládáme ho tady jako nějakou zajímavou variantu tomu tradičnímu a možná trošku zjednodušujícímu rozdělení na alfa, beta, případně nový alfa chlaplavec v rámci mýho blogu. Tak je to takhle, no. Pojďme se podívat na další skupinu, to je čtvrtá skupina a to jsou gamy. A gamy to jsou prostě ti, co už jsou opravdu, se blíží k tomu, k té spodní hranici těch chlapů. Jsou to neatraktivní chlapy, často jsou zahořklí vůči ženám. Často bývají inteligentní, ale nemají úspěch u žen a vůči ženám jsou často velmi jako neviditelní. To znamená asi takový ti typičtí nerdi, bych tak řekl. Mají tendenci stavět ženy na piedestal, anebo naopak jako celý to pohlaví ženský nenávidí. Jo? Že mají velmi jako problematický vztah těm ženám. Vlastně nevyznají se v nich, jsou vůči nim neviditelní a nemají u nich prostě úspěch. Takový ty nerdi prostě, no. Na party většinou někde mumlaj, někde v koutě, vůbec jakoby se nepřibližují k ženám. A pokud prostě s nějakou ženou se dají do kontaktu, tak buď právě mají tendenci ji naprosto vzývat jako bohyni, anebo naopak ženy obecně nenávidět. Příliš se neužívají sexuálního života, teda polovinu průměrných počet sexuálních partnerek za život. To znamená, řekl bych takový ten typický nerd, který třeba může být chytrý, ale zkrátka absolutně nemá už jen šanci, nevyzná se v nich. Já osobně ve své hierarchii bych to nazval prostě už jakoby neúspěšný beta. Jo, jakoby jak já nemám tady tyhle ty gamy a delty a podobně, tady tyhle ty skupiny, tak já bych tomu řekl neúspěšný delta, no. Neúspěšný beta teda. To může být, tady v té kategorii může být, že muži, kteří jdou vlastní cestou, může tady být i vlastně red pill beta, jo, takový ty black pill vlastně tady to může být. Black pill. Jo, že vlastně logicky všechno chápou, ale prostě nemá to cenu a mají tu zahořklost, že jo. Můžou tady být i jo, lidi, co jsou nedobrovolně v celibátu, že jo, ty chlapy tady jasně. Možná to budou až omegy, ale spíš ty gamy, ty omegy, ty jsou, ty tam si představit zase někoho jiného, ale no to je, no, dojeď to a pak to ještě můžeme okomentovat. Pak tady máme další skupinu právě, kterou jsi zmiňoval, a to je omega, a to jsou teda ty praví nešťastníci, to jsou ještě vlastně pod těma gamama a gamy jsou vlastně losers, social losers, to znamená společenští loseri, kteří prostě vlastně nejsou ani v té hře, jsou někdy takový jako
creepy, se tomu říká, jo, takový ty podivíni, absolutně neatraktivní, bez jakýkoliv šance oslovit nějakou ženu, a vlastně tady autor říká, že vlastně ani nejsou na té party. Jo, oni se na tu party vlastně vůbec nedostanou. Někoho vlastně nenapadlo, že by je tam pozval. Omegy vlastně vůbec o ženách nějak, tak nějak neuvažují, jo, to znamená, jsou úplně mimo jejich svět, oni třeba se věnují, dejme tomu, akorát své práci a doma, dejme tomu, koukají na filmy pro dospělé, ale vlastně o ženách vůbec neuvažují a případně teda nenávidí. Až jakoby s nějakou nenávistí hraničící s téměř jako se schopností vraždit, by se tady řeklo, což teda zní docela hrozivě. Za život mají méně než dvě sexuální partnerky. Jo? To znamená, že možná jsou to panicové, možná v životě vlastně neměli partnerku. To jsou ti omegy, to je vlastně jakoby v mém pojetí je to takové to dno těch bed. A samozřejmě... Když je ten Sigma, tak nám řekni něco o těch Sigma konečně. Tak, a dostávám se tak Sigmě, která je tak... Všim si, jak tady kouřím a jim jedno, co si o tom myslí. No. Dobře, no, jako děláš mi chudě, abych si taky dal cígo, ale... ty jako pravý alfa, tak abys věděl, že Sigma... Si dělá kurva, co chce, prostě. Že Sigma je nenáviděný alfama, protože Sigma jsou jediný chlapy, který nepřijímají anebo neuznávají jejich sociální dominanci. Jasně. Pojďme si to přečíst, teda, co říká autor o Sigmách. Je to vlastně outsider, který nehraje tu sociální hru, tu společenskou hru, a stejně je úspěšný v životě a asi v té sociální hře. Vlastně Alfy ho nenávidí, protože Sigma jako... neuznává jejich dominanci, jak jsi zmínil. Můžeme tady ten podcast pak nazvat, že Alfa Lovec versus Sigma Miloš bojují o dominanci podcastu. Tak se popere. Každýho trošku matou. Tý sociální situaci Sigma je ten, kdo se zastaví, jako aby řekl ahoj těm kamarádům, a vlastně doprovází ho velmi, velmi atraktivní žena, taková ta, dalo by se říct, desítka, autor to tady nazývá Tier One, jo, jako, kterou nikdo nevěděl, že si prostě na tu party přivede sám nějakou atraktivní holku. Sigmy mají rády ženy, ale jako... vyznají se v nich, jo? To znamená, dělají si asi iluze o ženách, to znamená, pravděpodobně jsou red pill. Často jsou považováni za podivíny nebo za zvláštní. Gammas often think they are sigmas, že gammy si často myslí, že jsou sigmy, ale asi jim uniká to, že prostě ten sigma je jako úspěšný. No a jak bych to shrnul, tak sigmy mají jakoby čtyřikrát vyšší průměr sexuálních partnerek než prostě průměrní chlapy. No a zdá se, že to je prostě takový ten chlap, co si jde tou vlastní cestou. Asi není právě ten vysoký hráč, že, od toho fotbalového týmu, ale stejně má úspěch. Já s tím právě vlastně tady jako souhlasím a tady se vlastně dostáváme k tomu, že já bych právě tohle chlapa vlastně taky nazval alfou ve svém rozdělení. Jo, že on jakoby, jak jsem zmiňoval, tak alfa nutně nemusí být prostě vysoký hráč fotbalového týmu, ale to prostě chlap, který žije autentický život podle sebe, vzdělává se ohledně žen, sociálních dovedností, a i když není, já třeba osobně rád bych si teda nazýval alfou, jo. Já taky nejsem nejhlasitější chlap na party. Jako já jsem extrovert, ale rozhodně, když je nějaká party, třeba to není můj styl. Vlastně tohle ani nedělám, jo, že bych tam byl takový ten... možná se to někdy stane, ale jakoby spíše ne, že bych byl centrum pozornosti a rozhozoval tam rukama, takže já se možná dostávám k tomu, Miloši, nejrad bych ti to krát, ale já možná bych byl taky ten Sigma, jo. Jako jak kdy, já na tom, ono potom je záleží na té typologii osobnosti, jo, co se týče třeba toho MBTI
rozdělení osobnosti, tak já jsem třeba ENTP, který je klasicky označován jako ambivert. To znamená, že já jsem rád jakoby středem pozornosti, ale pak jsem velmi rád i zase mimo střed pozornosti a rád si užívám samoty třeba. Jo. Takže já upřímně řečeno, já osobně taky nejsem ten typický kapitán fotbalového týmu, který tam je nejhlučnější na té party a má kolem sebe jakoby tu nejatraktivnější takovou tu blondýnu a podobně. Jo. Pokud jde o tohle, tak bych se možná taky trošku viděl možná jako Sigma. Ono je tam ještě jeden typ, potom k tomu se ještě dostaneme. Každopádně, abych tohle chlapa nazval prostě alfou. Já jsem rozdělení. Je to chlap, který nutně nemusí být jako fyzicky výrazný a hlučný a dominantní, ale přitom si žije život autenticky podle sebe, má úspěch u žen, má úspěch v sociální hře, ve společenské hře. Za mým rozdělení vlastně alfa. Ale OK, takhle jako tady autor mu říká Sigma. Tak to jsou Sigmy. Sigmy jsou podle mě alfy, který jedou trošku jinak. Jedou trochu jinak, ale prostě jsou autentičtí, sebevědomí, úspěšní, mají atraktivní ženy v životě, zároveň jsou pravděpodobně red pill. Možná Sigma v mém rozdělení by byl právě ten nový alfa chlap lovec. Jo, že jakoby na rozdíl od toho tradičního alfy je právě třeba vzdělán v red pillu. Tradiční alfa nemusí být nutně vzdělán v red pillu, má třeba úspěch u žen, třeba takový klasický herec. Jo. Herci jsou typickým příkladem, nebo úspěšní nějaký celebrity a podobně, úspěšní muzikanti, kteří vlastně mají vždycky v životě hojnost žen, protože mají ten sociální kredit, ale přitom jsou velmi blue pilled, nevyznají se vlastně v ženách. Typicky potom je ten herec, který má za život těch 10 rozchodů, jo? 10 manželství a 10 rozvodů za sebou a podobně. No. Že tohle jsme už dělali? A pak máme ještě poslední tip. A to autor nazývá Lambda. a co tady říká o Lambdách? Tito muži doslova se nezajímají o konvenční žensko-mužské sexuální vztahy, mají vlastní hierarchii, ale nelze o nich jako říct nic jako zásadního, nic konkrétního a tito chlapi podle toho autora mají 10x vyšší počet sexuálních partnerek než průměr. Takže Lambda je ještě nějaký další mega jako typ nad těma všema, nebo nad, to je špatně řečeno, protože ten autor zdůrazňuje, že vlastně to není jakoby, není tam řečeno, kdo by měl být lepší nebo horší, je to prostě rozdělení tady v tomhle tom smyslu. No, Lambdy, no. Nevím, co úplně o tom říct, jako... Hele, jako klidně, kdybych to já měl, to já shrnul, protože to je něco, že v dost videích jsem rozebíral, že jsem to vždycky rozdělal na alfa, beta v rámci jednoduchosti. A důvod, proč já jsem to v tomhle kontextu neřešil, protože to pro mě přijde zbytečně komplikovaný. A dostal jsem tam komentář, že existuje ještě, teda, že tohleto rozdělení, kdo se tam k tomu upínal. Jo? A já to neřeším, protože to pro mě jako nepřijde... Podstatně je to zbytečně komplikované. Jako kdybych to měl jednoduše vysvětlit, tak tady to alfa, beta, delta, gamma, omega, sigma, tak ono se dá uvažovat nad tím jako takový ten trichtýř, jo? Že ty alfa, ty mají ten největší počet žen, ty si můžou nejvíc vybírat, ty ženy, které na ně nemají, nebo které propadnou tím trichtýřem, tak ty si rozeberou třeba ty bety, ty, na které nemají ty bety, tak si rozeberou potenciálně ty gamy, a tak dále. Jo, takže ono se dá říct, že ano, jako máme tady alfa chlapy, což je prostě menší procento chlapů, že to je ten top, co ženy chtějí, ty alfa, ať už můžou být chováním, nebo tím vzhledem, nebo tak nějak celkově, když to zjednodušíme, že jo, těch 20% top chlapů, nebo z těch 20% třeba těch 15% jsou alfa, a pak tam máme ty bety, jo, většina, což je vlastně, to jsou, jak to tady říkají, že jo, to jsou ty chlapy, který teda jsou fajn, ale nejsou tolik dominantní. Jsou to prostě ženská takového chlapa. Pokud je ta ženská, nepatří ta ženská mezi ten top tier, tak je to nejlepší, co ona si může zjít, je ten beta, protože na ty jako lepší chlapy nemá. A nebo to jsou vlastně ty beta, jsou pak ta druhá možnost pro ženy, který jakoby s tím alfou, že jo. Ten delta, že Rolo to asi o těch delta říkal, že to bylo klasicky ta třída těch dělníků. Jo, že ty prostě dělají si svoji práci a ty se vlastně orientují na tu beta stránku hypergamy, že prostě najdu si dobrou práci a žensku si získám tím, že ji prostě
zajistím ten život, že jo. A gamma to jsou ty nerdi, kteří vlastně jsou hodně, hodně chytrý, hodně inteligentní a nedokážou to převíst vlastně tu logiku vlastně na tu ženskou přitažlivost. Že to jsou chlapi, kteří vlastně, že jo, tu ženu se snaží ukecat do vztahu nebo ukecat, dají nebo oni nechápou. Excelovou prezentaci. No, oni jako nechápou, když si to rozloží na ten papír, že ty ženy si nevyberou je, protože oni jsou přece ta lepší možnost do budoucna, oni jsou teda ty prospektivní. Takže myslím, že ty gamma chlapi jsou ty typický nerdi, který nějakým zázrakem se pak může dostat, když třeba vybudou ten úspěšný biznis, vydělají hodně peněz, tak se třeba můžou dostat do té beta pozice, kdy můžou mít ty jako dobrý holky, jo? Ale zase mají tam ty problémy, že vlastně najdou si nějakou holku, která jenom využije, že jo, proto většina těch miliardářů pak skončí tím rozvodem. Beta, no. Takže jako ty, pro ty gamy je ta cesta vlastně, že jo, nejdřív prostě se soustředím, že jo, na tu kariéru, na ten biznis a pak prostě přijde ta žena nějaká, jo, takže a pak ty omega a dníž, tak to můžeme dát, že to je ten zbytek těch chlapů, na který se vlastně, který nejsou ani tak chytrý, můžou mít nějaký zdravotní problém, nadváhu, hrajou jenom počítačové hry a jsou vlastně vyautovaný, že ženy o ně vůbec nemají zájem. Proč taky, jako kvůli čemu, jako nic, vůbec nic nenabízí vlastně, že jo. A ten sigma to je něco, co tam bylo, myslím, že přidaný, že v začátku tam ani nebylo, a že když někdo pohání tím sigmou, tak jak jsem říkal, není to pravděpodobně alfa, protože sigma by to, kdyby něco takového bylo, tak to ten sigma neřeší, ale mně to přijde, že to je taková jenom prostě jako útěcha pro nás, jako pro mileniály a pro to naši dnešní mentality společnosti, že nechci být vlastně, do žádné hierarchie mě nezařadíš, já jsem něco jedinečného. Já jsem něco vlastně, víš, že to je taková ta jedinečnost, která tě utěšuje, aby se k tomu musel zlepšovat. Že nechceš vidět tu krutou pravdu, že třeba OK, nejseš alfa. Jo? Jo? A takže mě přijde, že ten, kdo řekne, a co jako sigma, tak jako alfa rozhodně jako není. Jo? Jako teoreticky může to říct nějaký alfa, jo? Ale víš co, že jako když ti na to někdo řekne, jak jsem ti říkal, že jsem to popisoval, že já to rozděluji, tady se bavím o alfa, beta chlapo, jak se chováš jako beta, jak se chováš jako alfa a tak. A když ti na to jako někdo, komu to vysvětluje, řekneš, a co sigma jako jo, tak podle mě to je prostě beta chlap, který jako se chce z toho vymanit a nechce se přiznat, že prostě je výdán jako ten beta. Takhle to jako já spíš tomu tom vidím, no. Ale jako jak říkám, nemusíte se mnou souhlasit, nemusíte souhlasit ani s tímhle. Je to něco jako prostě na zvážení, že jako něco podle čeho se můžou jako lidi orientovat, jako smysl můžeme jít v čemkoliv, no. I v tomto rozdělení a je to takový, jaký si to uděláme z toho, no. Jako myslím, že třeba tohle někdo do toho bude jako rozebírat, tak možná to je ideální pro gamy, tady takovýhle rozbor. A nebo, jo, prostě, že zbytečně složitý, tak třeba zjistíš, že jsi gamma. A co teda jako? Jo, k čemu ti to jako je? Jo, nebo zjistíš, že to jako nemá potom žádný řešení, že to je jako, že se pitváš něčem místo toho, abys jako řešil to důležitý. No, tak se chováš jako prostě, nejsi dominantní, nebo když jsi zatím si, no tak prostě tohle změň, že jo. Nejsi sebe vědomý, jo, dáváš jen na pědestal, no tak řeš tohle a můžeš se dostat jako vejš, no, takže jako Pokud řekneme, že tohle je pravda, ten trichtýř, no tak jako řekneme OK, nějakým způsobem máme třeba geneticky daný, kam asi patříme i tím naším životem, tím, jak vyrůstáme a takhle, ale teoreticky můžeme se pod to škále pohybovat, nahoru, dolů, jo, takže někdo to má hodně těžký, dostat se vejš, ale myslím si, že takhle bych se komu já postavil, abych tohle já zjednodušil teda. Souhlasím, já připouštím, že prostě rozdělení alfa, beta a nový alfa lovec je možná trošku zjednodušující, nicméně když tam potom do toho zakomponujeme, že každý ten typ má ještě nějaký spektrum, nebo například beta od jako poměrně schopných beťáků, úspěšných beťáků až po opravdový lůzry, tak ve skutečnosti to vlastně jakoby obsáhne všechny tady tyhle ty delty, gamy a podobně. Jo. Já bych to ještě jednou shrnul, jakoby za sebe my se můžeme tady bavit o nějakých sigmách a podobně, ale souhlasím s Milošem, že to je právě zbytečně asi komplikovaný a zároveň právě mám
stejný pocit jako ty, a to si podle mě uhodil hřebík na hlavičku, že to je možná i taková jako útěcha pro tu generaci těch mileniálů, případně Z-ka, mileniálů, že jsme všichni sněhové vločky, to znamená, já nejsem ten alfa, ale jsem ten speciální hrdina, jo, protože jakoby, jo, maminka mi od malička říkala, jaký jsem zvláštní, ale jak jsem super. Podle mě prostě to rozdělení je alfa, beta, nový alfalovec. Když jsi alfa, žiješ jako autentický život, žiješ ho dobře, to, co může být potenciálně tvým problémem, je to, že v dnešní době se snažíš řídit lidi a komandovat třeba ženy, jsi velmi žárlivý taky a tak dále, to v dnešní době je trošku, jako může to být fajn, jako někdo se ten život může užívat, ale podle mě má v životě hodně dramatu. Na co si jako alfa musíš dávat obrovskýho bacha je akorát nebýt blue-pilled, jo, vzdělávat se v té vztahové dynamice a nepropadnout pak třeba jedné té výjimečné ženě jednorožce, která ti nakonec pošle mezi ti beťáky. Ale žeš alfa, já osobně vždycky bych stonásobně chtěl být radši jakoby tradičním alfou než beťákem. Za druhý seš beta a tam spadají všechny tady tyhle ty beta, delta, gamma, omega. To jsou prostě všechno beťáci, akorát některý beta může být úspěšný v životě docela, je schopný beta a pak některý beta je totální loser, prostě který absolutně nemůže nikdy pomyslet na to, že se žije na nějakou ženskou. Je to zkrátka spektrum. Každopádně beta prostě nežije v určitém ohledu, minimálně v nějaký životní oblasti, která je důležitá, než je autentický život. Někde se podřizuje, někde je submisivní. On možná, třeba jako Elon Musk, je vynikající v biznisu, je skvělej, ale doma ve vztazích je neskutečně beta. Nevyzná se v ženách, staví je na pědestal, zažívá s něma dramata, rozbrečí se při rozhovoru ohledně svých vztahů a podobně. To je prostě beta. Nežije nějakým způsobem minimálně v jedné oblasti nebo možná celkově v životě, ale minimálně v jedné oblasti nežije autentický život podle sebe, je submisivní. No a pak je nový alfa hlovec, podle mýho nejlepší prostě varianta. Tam by šlo zahrnout právě tady pravděpodobně ty sigmy, lambdy a možná i ty tradiční alfy, kteří jsou red pill, jo, to znamená mám maskulinní vlastnosti, jsem tvrdý sám k sobě, makám na sobě, rozvíjím se, vzdělávám se ve vztazích, žiju autentický, pravdivý život podle sebe a když o něco v životě kurva jde, tak se nepodřizuju. Podle mě stačí prostě opravdu to rozdělení alfa, beta, nový alfa, lovec. Ale samozřejmě uvítáme vaše komenty dole pod videem v komentářích a řekněte, co si o tom myslíte, když si tady někdo o sobě myslí, že je sigma, ať je teda sigmou. Já ti řeknu, co to myslím. abych to ještě zjednodušil, tak já to rozdílu takhle. Ty jsem si tady nakreslil, abych jsem to porozuměl. Takže já to rozdílu jako jednoduše. Buď jako je někdo alfa nebo beta, jako celkově to můžeme takhle rozdělit ve všech stránkách. Buď je celkově jako alfa, dá se považovat, nebo celkově jako beta. Jo? Že žena tě buď vidí jako alfu nebo jako betu. Pak můžeš být, ještě abych to trošku zjednodušeně zkomplikoval, tak můžeš být takovou vzhledem alfa nebo vzhledem beta. Jo? Můžeš, jo, takhle to zjednodušeně, zase, jo. Další, co k tomu přidám, tak buď máš povědomí o ženský a mužský přirozenosti, o mezipohlavní dynamice, ten red pill, anebo nemáš, že jsi v Disney pohádkách, takže buď blue pill nebo red pill, jo. A potom tam mám, jakoby, buď máš ten mindset bohatství, který mu říkám i ten alfa mindset, což vlastně souvisí s tím i red pillem, a nemusí to právě nutně být, proto to dávám jako pod to. A nebo máš mindset, ten beta mindset, což je mindset chudoby, to je nice guy a tak dále. Jo, takže ty můžeš být vlastně, můžeš být alfa, nebo takhle můžeš být třeba beta, máš ten povědomý voženský přirozenosti, ale máš mindset chudoby. Takže když jsi beta, který má povědomí o ženské přirozenosti, máš mindset chudoby, tak jsi právě, že třeba jdeš to vlastní cestou, jo, nebo můžeš mít ten black pill, jo, což je mindset chudoby, že jo. Jo, takže takhle to třeba rozděluji já, což je určitě zase složitý, jo, ale kdybyste to viděli na papíře, to je jednoduchý. Nevidíte. Alfa, beta, vzhledem alfa nebo vzhledem beta, buď máš red pill nebo blue pill, asi tam není vidět, to buď máš mindset bohatství. Máš to někde třeba na svých stránkách, nebo možná připlácení to na kameru teda? To je jedno. Příště si to mám to v knihách, mám to v kurzech a máme na tom videa prostě. Jo, takže doufám, že jsme vám zkomplikovali život tady tím podcastem. Určitě dejte do komentářů, co si o tom myslíte. Vidíte, že vlastně s Milošem jako každý na to máme trošku jiný nuance, jiný pohled.
jako abych to nějakým způsobem uzavřel za sebe, přesně to, co říká Miloš, jako prostě pracuj na sobě, jo, mrkni se třeba na Milošovy knihy, vlastně, jo, tam se dozvíš mnoho užitečných informací o tom, jak formovat svůj život. Vždycky je to o tom, podle mě, jak žít život podle sebe, autenticky a nějakým způsobem úspěšně ke své spokojenosti. A samozřejmě ta představa té spokojenosti může se lišit chlap od chlapa. Někdo je alfa a je spokojený třeba s jednou ženou, někdo je alfa jako já a je spokojenější s vícero ženami a podobně. Jo? Ale vždycky doporučuji v dnešní době esenciální podle mě pro chlapa vzdělávat se ve vztahové dynamice, pracovat na sobě, nefňukat, jo? Posouvat se dál a žít život podle sebe, což zahrnuje podle mě i tu dominanci. Prostě, že vedeš minimálně, co se týče toho svýho života. Zároveň podle mě je dobrý jako příliš lidi dneska nementorovat, být spíš ten novej alfa chlaplovec, který je nezávislej na výsledku. Tak jo, probrali jsme to. Myslím, že to bylo dlouhý, zevrubný. Já teďka takže jako velký alfa web pravděpodobně utrhnu to letní mísu, protože jako jak tady sedí, tak jako budu si muset dojít na záchod pravděpodobně. Miloši, díky. Ještě jednou opaku, hoďte tam palec nahoru, mrkněte se na Milošovy knihy a kurzy a na jeho velmi zajímavý videa třeba ohledně dopaminu, ohledně fyzičky a dalších věcí a mentality. Mrkněte se na moje kurzy pod videem na www.lovsudeník.cz. Dejte komentář do komentářů, alfa do alfu, beta do betu a tak dále. Díky, Miloši. Do příště zase lovu zdar a nazdar. Čus. Mějte se. Zapomněl jsi říct hotovo. Vždycky říká hotovo. Hotovo. Hotovo.